Čau, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj tě. A Vilko, co budeme řešit dneska? Conteho asi ne, veď, ještě. Conteho si dáme zajtra v podcaste o United asi. Okay. Myslím si, to bude velmi smutný podcast zajtra. No. Nevadí, nejako to zvládneme. Každopádne dneska budeme tiež veľmi, veľmi smutní. Reakcie na potupnú prehru United. Bože môj. Ďalej, Bruce skončí v Newcastle. Real Madrid vyhral tretie ligové El Clásico. Sterling nevylučuje odchod zo City. Ansu Fati nový kontrakt. Salah a budúcnosť v Liverpoole. Zamierí hráč Bayernu za mreže. Uvidíme. Ďalej, Wijnaldum a Erling Haaland. Takže 9 tém. Začneme hneď to prvou asi, nie? Mimochodom, podcast o Newcastle, je tam on 4 dní, myslím, a vediem. Vedeš, jo, a jo, ty vlastně to úplně zapomněl, ty vole. Jo, vediem, nejakých 200 hlasov asi, kámo. What the fuck, tak to je skandál. To není skandál, ľudia vedia, že prostě Trippier je viac ako Coufal. Kámo, ty jak jsi to tam obhájil takovou píčovinou, ty vole. Lidi ti to sežrali, ale OK. No jo, a můžeme ještě tak predom rovnou updatenuť. Bruno proti Leicestru, Atalante a komu? A Liverpoolu. Takže můžeme písať Bruno versus Leicester priemer versus Atalanta. Priemer alebo podpriemer. Ja by som dal priemer za asistenciu. OK, priemer, no. Liverpool, totálne dno. Pogba proti Atalante nehral. Proti Liverpoolu redka za 10 minút a proti Leicestru podpriemer. Takže podpriemer, nehral, alebo respektíve striedal a Liverpool za to, čo tam vystrelal tých 10 minút, tak dal by som mu akože totálny podpriemer. Začíname veľmi zostra. No, co k tomu zápasu říct? Bože. Myslím. Asi ani nic. Úplně v píči, kámo. Reálně, kdy jsi to vypl, nebo dokoukal jsi to celý? Já jsem to pozeral do konca. Tak to cením. Ale akože tak, už akože v 7. minúte to už bolo také, že mal som to pustené, ale už to nebolo také, že 100% sledovanie, ale vieš, už som odbehol do kuchyne, už som si niečo iné klikol na internete a že už to nebolo také sledovanie ako, ako normálne, keď pozerám nejaký futbal, hej, že proste non-stop iba pozerám futbal, neklikám nikde a podobne. To už bolo len také, že z povinnosti. No a totálny des, totálny škandál, to. Kámo, mne sa pri tom sledovaní stala hrozne ako taká divná vec sama ze sebou, ktorú som vôbec nepochopil. Ja som sa koukal na první poločas, ktorý bol absolútne hrúzostrašný, ako to bolo úplne tragický. A pak vlastne som řekl, že mám 15 minút na to čas, než začne druhý poločas. Jo, tak neviem ani, co som šiel dělat, jestli som si šiel dělat jídlo, nebo něco takového, ani nevím. Pak vlastně začal druhý poločas, já jsem si uvědomil, že se na to vůbec nechci dívat a že jsem vůbec nemusel pospíchat těch 15 minut. Ale tak vlastně, když už jsem jako pospíchal a byl jsem teda ready, tak jsem se začal dívat na ten druhý poločas. No a jak dal Ronaldo toho góla, který ho mu neuznali kvůli tomu malému offsideu, tak už jsem si řekl, že ty vole, tohle je úplně poslední kapka. A vypl jsem to vlastně a vůbec ani nevím, proč jsem se na ten druhý poločas začal dívat. Mhm. Takže takovýhle mini příběh s tím, no a úplně jako šílený a spíš taková jako, já si myslím, že tohle je jenom taký vyvrcholení toho celého, že ono prakticky poslední dobrý zápas byl s Lícem, herně, dobrý. S Lícem to byl který? Kámo, asi nevím, který kolo, to bylo. Asi třetí kolo. Něco takového, nebo čtvrtý kolo možná, něco fakt na začátku sezóny. A to byl já si pamätám zápas s Newcastlem, čo dal vlastně Roncek 2 góly. To bylo, myslím, ještě předtím, že Leeds byl až potom. Aha, tak já myslím, že jsem Leeds neviděl kvůli práci, takže mi se zdá, že poslední, který jsem já viděl dobrý, je právě Newcastle. Roncek 2 góly. No, jeden z těchto zápasů, já nevím, který byl dřív, ale já myslím, že byl hned jako po sobě snad. Ale já už to pozerám. Jo? Mhm.
Ale klidně pokračuj. Jo. No, tak to byl jako poslední, jakože fakt dobrý zápas ze strany United a od té doby tam byly některé vítězství, byly tam vítězství s Atalantou, s Villarrealem. To bylo nič. To byly otázky vítězstva. No jasně, ale byly tam prostě vítězství, to byly. Stejně tak v lize byly takovýhle vítězství, já si tam nepamatuju, s kým se přesně hrálo, ale vím, že ty výkony byly hrozný, se na to prostě nedalo dívat, ale ty výsledky tam prostě byly. S tím, že pak postupně už začalo se i ztrácet, vlastně ztratil se tam s Aston Villou, pak se prohrálo s Leicesterem a spoustu dalších mezi tím. No a tohle je podle mě jenom taký vyvrcholení, že ono se to občas zaplátalo nějakým tím pozdním gólem Ronalda. Alebo Lingarda. Nebo Lingarda. Inak Leeds byl první zápas a Newcastle byl čtvrtý zápas. Aha, tak to byl ten zápas s Newcastle zera, no. Tam Ronaldo dával dva góly. Potom byla vlastně prohra s Young Boys, utrápená výhra s West Hamom, prehra s West Hamom, prehra s Aston Villou, utrápená výhra s Villarealom, remíza s Evertonom, prehra s Leicesterom, utrápená výhra s Atalantou a prehra s Liverpoolom. Šílená forma, to je děs. No jako to je absolutně šílený a nejenom výsledkově, ale i fakt herně. Že herně to je úplně jako extrémně tragický. Jakože úplně jako šílený, no. Takže myslím si, že ten Liverpool je jenom taký vyústění, že je to vlastně ten nejdůležitější a největší zápas celé sezóny. Liverpool je největší rival United a prohra s nima bolí nejvíc. No a je to jenom takový vyústění toho, co se vlastně dělo už několik týdnů na hřiště, no. Doslova. Tragédia to. Já ani nevím, jak to jinak opísať. To prostě byl tak škandalózny výkon a naša obrana na čele s naším kapitánom, ale aby som to nehádzal iba na neho samozrejme, pretože celá obrana bola vyslovene úplne, že v prdeli, áno, tak to bol des. Ako to bola škôlka. To bola škôlka proti vysokoškolákom, proste 5-ročné deti versus muži. 5. liga versus 1. liga, proste to bolo niečo neuveriteľné. Nechcem hľadať nejakého obetného baránka, že prehrali sme preto, že hral Fred alebo niečo také, vôbec nie. Fred bol ešte v poslednom zápase proti Atalante náš najlepším hráčom, ale celkovo ten tým od prvého hráča až po posledného, možno s výnimkou De Gea, ktorý nemohol za žiadny gól, to bolo škandalózny výkon. Totálne škandalózny. Tam nenájde človek asi ani jedno pozitívum. Ak nejaké pozitívum, tak možno len to, že sa prehralo 0-5 a nie 0-8. Jo, ja s ním naprosto ako souhlasím, to no, bylo to prostě úplně mimo. Tam nechytali jsme se na Liverpool jako absolutně v ničem. To až je to jako zarážející, že po tak výborném létě, kdy se podepsalo tolik jako, nebo ne tolik, ale tři fakt jako top fotbalisti, sice z nich hrál jeden tenhle zápas, ale podepsali se tři, už po tom, co minulý rok se skončilo druhý a na to se podepsali prostě tři top fotbalisti, který byli jako potřeba, tak je to prakticky úplně tragický, že se to vůbec neposunulo oproti minulý sezóně, ale on je to od minulý sezóny ještě horší. Asi tak. Což jako po tom, co podepíšeš Ronalda, Varana a Sancha, tak jako to je absolutně... Musíš atakovat úplně jiné města. Ne, jasně, to je jako cokoliv jiného než boj o titul, ale myslím tím boj, jo. Tak je úplný skandál a to jako hrát tímhle stylem, tak to je úplně... Už teraz strácame 8 bodov na Chelsea, osobne o titule už ani nemôže byť za mňa reč, to je absolútne, no to vôbec, to je úplne mimo. Absolútne bez šance, aj keď vieme, že minulého roku to City dokázalo, ale na 90%, nahrávame to, podotýkam, pondelok o 10:30, stále sa ešte nevie, či slovšie zotrvá alebo nezotrvá, podcast zostriham tak, aby vyšiel hneď zajtra, teda je už útorok, keď to počúvate. A my stále ešte nevieme, či Solskjaer zotrvá alebo nezotrvá. Posledné správy sú také, že vlastne to interné vedenie klubu ešte stále jedná, či zostane Solskjaer, ako náhle sa to vlastne nejako rozuzlí a keby ho náhodou vyhodili, tak zrejme príde Conte. Dokonca už boli posledné správy, že tam prebehli nejaké prvé kontakty, ale vraj ten taký oficiálny kontakt prebehne až vtedy, keď sa vlastne dohodnú čo so Solskjaerom, takže neviem, ako to ešte dopadne. Solskjaer to má brutálne nahnuté,
Nemyslím si, že by bolo popravde správne ho tam nechávať, pretože, môžem to aj rovno nejako povedať, čaká na zápas zo Spurs, nie aby mali nejakú famóznu formu, ale sú obod pred nami, aj tak tragický Spurs je obod pred nami. Ťažký zápas bude to, hráme vonku navyše, následne zápas Atalantov, opäť vonku, následne doma zápas zo City. Nemusíme si rozprávať, kde je aktuálne City. Sú to tri náročné zápasy, nevidím nejakú nádej, aby sme my porazili City a radšej nech Solskjaera vyhodia už teraz, ako sa majú spamätať v zápase po City a bude už duplom neskoro, že budeme radi, keď budeme 15. Hej, to som trošku prestrelil, ale rozumiete, čo chcem tým povedať, že čaká nás brutálne náročný los, ešte máme potom po reprepauze Watford, Villarreal, Chelsea, Arsenal, zrazu ani človek nevie, ako už je december, polka sezóny za nami a my budeme už dokonca, budeme radi za Ligu majstrov, takže za mňa osobne čím skôr Solskjaera odvolať, nie je na čo čakať, dostal šancu, dostal priestor, musíme čím skôr niečo zmeniť a možno chytíme nejaký skvelý impuls, ako chytil Tuchel, alebo ako keď sme kedysi chytili my práve pod Solskjaerom, kedy bol vyhodený Mourinho. Takže za mňa nie je na čo čakať, proste here we go, zajtra oznámiť vyhádzov Solskjaera, čím skôr podpísať Conteho alebo Zidana a proste nabehnúť na Spurs s novým manažérom, s novou víziou, novým všetkým, lebo proste keď Solskjaera nevyhodia dneska... Asi nemyslím, že sa to stihne vyřešiť takhle rýchle. Ja věřím, že Solskjaer môže byť vyhazený rýchle, ale nemyslím si, že by Conte vedl tým už proti Spurs, to je za mňa skoro až nereálny. OK, tak nebude vesť proti Spurs, ale proti Atalante už áno. To je tutovka. Myslím si, už v zápase proti Spurs by mohlo byť niekde na tribúne alebo niekde. Hmm. Za mňa nie je proste o čom. A ako vravím, radšej vyhodiť Solskjaera teraz, ako strátiť ďalšie body a vyhodiť až pred City. Radšej čím skôr výmena a čím skôr vštiepovať nové myšlienky nového manažéra, pretože ako vravím, toto už zachrániť nejde. Toto už je za mňa v prdeli. Jako za mňa taky, no, ale ja... Myslím, jak jsme se bavili na začátku podcastu, nevím, jak moc to chcem řešit, ale já upřímně Conteho moc nechci. No. Já vůbec. Ty, vlastně jako, ty jako ještě míň asi než já. Ale chcem to obhájit tým, že je to hlavně z osobných preferencí. Mně Conte jako manažer nikdy nebyl sympatický. To chcem vlastně povedať, jakože na úvod. Či už Juventuse, Chelsea, ani Interi. Myslím osobnostne proste, to je niečo ako s Benitezom, jo. Takže mne Conte po osobnostnej stránke nikdy nebol sympatický, to je prvý dôvod, prečo ho nechcem. Druhý dôvod je káder, ktorý podľa mňa vôbec nemáme stavaný na jeho štýl futbalu. A tretí dôvod, chcem sa ho ale tým zastať, je to asi najlepší voľný manažer aktuálne. Je to proste víťaz, je to proste určite možno top 5 manažer na svete. A ďalšia vec, že jeho angažovanie je logické, pretože fakt nikto lepší tam nie je. Takže ja to beriem tak, že zrejme príde, chápem vegene, že ho akceptuje, ale ja osobne z toho nadšený nie som. Ale Conteho uznávam, je to proste brutálny frajer. To, čo dokázal v Interi, v Chelsea, v Juventuse, všade, akože klobúk dole. Skôr to tak vnímam, že ho nechcem na základe nejakých, poviem to, osobných sympatií a sympatií k jeho futbalu. Ale ako manažer, no čo mu môžeme vytknúť? Nič. Však kde bol, všade vyhral. Decid. No jasne, no. Jo, je to tak, no, ja to mám jako hodně podobně. Já teda osobnostně s tím žádný problém nemám s Contem, prostě je to taky blázen, ale to mi nevadí. Já mám spíš problém s tím, s tím, že chce hrát jako na tři stopery, což vždycky všude hrál. A my na to absolutně nemáme kádr a představa, že se hraje na dva útočníky a jednoho podhrota, tak máš prakticky na dvě pozice, je Ronaldo, Rashford, Greenwood, Sancho, Martial, Cavani. To je 7 hráčů na dvě pozice. A to si ještě nepovedal Lingarda. Jo, no, zapomněl jsem ještě na... Ale tak Lingard může být, dejme tomu, to je post na Bruna, takže OK. Máš 7 hráčů na dva posty. I když ustřelíš Martiala s Cavanem, což jsou první dva na ráně, tak furt je tam Ronaldo, Greenwood, Rashford, Sancho. Jsou 4, to nevychází, takže předtím jsem asi jich bylo 6, ne 7. Mm-hmm. No, každopádně máš furt 4 jako brutální hráče, s tím, že já vím, že musíš mít široký kádr, ale mít jako třeba Sancho jako čtvrtou volbu, navíc on vůbec není útočník, takže on se vůbec do útoku jako nehodí.
On se jako vůbec do toho nehodí, do toho 3-4. No, jako vůbec, on prakticky jako Sancho může skončit někde na wingbacku, asi jako při nejlepším, pokud chce hrát, pokud by měl hrát v Conteho systému, což je jako alarmující s tím, že systém na 3 stopery znamená, že potřebuješ 3 stopery. A my máme jednoho. Velká myšlenka. Je to velká myšlenka. Je to velká myšlenka, ale 3 stopery fakt potřebuješ a když máš jednoho, tak je to relativně složitý. Jasně, jo, může tam hrát Lukáš, Show, může tam hrát Fambisaka na tom stoperu. Ve tý tříčlený by mohl být akceptovatelný možná i Lindelof nebo Maguire. Kdo ví. Ale prostě zabiješ tím jedno místo jako v útoku, no. Je to tak? A očekávat, že Conte bude hrát na 4, to můžeme zabudnout. Nikdy nehrál vždycky, no. Nikdy nehrál na 4. Dlouhodobě ne, no. Dlouhodobě asi tak, takže ten tým vůbec nie je připravený na príchod Conteho. Zabijeme tým. A aj keby vieme, že v Chelsea ten čas, myslím, že hral aj 3-4-3 alebo 3-4-2-1, tak... To je úplně jedno, kámo, co... To je prostě... Hrál by se 3-4-1-2, to je jasný, protože tam máme Bruna. Tam není o čem, no 3-4-3 by se nehrálo prostě. To by muselo být Bruno zraněný. Vrajím, že keby sme hrali 3-4-3, tak tým pádom Bruno musí hrať úplne v hĺbke poľa, respektíve ani nehrať. No tak to by nehrál proste, nebo bys musel mít zálohu ve složení Bruno McTominay. No práve, a Bruno by bol strašne ďaleko od brány. No práve, to je úplne nesmysl. Vôbec by sa z neho nič nevyťažilo. Přesne, ale zase, co je pozitívny, tak proste by mohol hrať v tomhle proste Van de Beek tam, no, pravidelne. To vidím to jako asi pozitivní. Ano, ale... No tak jako pro něj to znamená, že určitě bude zůstane, jako neodejde. Určitě, to pokud se vymění manažer, tak on stopro zůstane. Myslím si, že jo, a myslím, že mu dá i Conte šancu. No jednoznačně, že by to mohl být hráč. Že by to mohl být hráč, který by tam dostal místo. Každopádně to je za mě velmi malá náplast na to, co se bude dělat v útoku. No, protože když si představím, že Ronaldo bude mít tam to místo jisté, bude tam Rashford, ale čo s potenciálom Greenwooda a čo s 80 miliónmi, ktoré sme vydrbali za Sancha. To sú veci, ktoré si ja fakt neviem predstaviť. Jediný, co by to proste mohlo zachrániť, tak je Sancho na wingbackovi, ale to je ako taký šílená predstava asi. No. Sancho na wingbackovi a s tým, že by Conte nebol nejaký zadubenec a trošku prešiel na nejakú hybridnú formu futbalu a že proste ten fan Bisaka by bol v prípade, keď sa bude útočiť, proste pravým backom. Jo, a tí dvaja stopery by vlastne boli normálny stoper a normálny stoper a Lukáš by nebol až tak ofenzívny a bol by ľavý obranca. A Sancho by mal tým pádom pravú stranu otvorenú a mohol by hrať vyššie. To mi také jedine čo napadlo, ale to už nie je typický Conteho systém. On už nehrá takto hybridne. On nehrá takto hybridne. Uvidíme. Asi uděláme potom samostatný podcast o United, protože už máme, nahráváme tady snad půl hodiny. No práve. No práve, tak zajtra to budeme asi rozoberať. Ja si myslím, že to zajtra bude jasné už, ako dopadneme. Uvidíme, no. Inak osobne ja bych bol pro Zidana, kdybych si měl vybrať. To je jenom takový. Taký tak. A dotýkam tiež, nie som jeho fanúšik, čo sa týka jeho manažovania. Ale už keby si mám vybrať, tak volím Zidana. Taky, skrz ten kádr, skrz já nevěřím Zidanovi na budování, ale ty tady nepotřebuješ nic budovat. Ty máš top tým, který potřebuje dobrýho trenéra. That's it. A defenzivního záležníka. Ale jako ta ofenzíva je tak brutální, že tam nepotřebuješ extra úplně taktizovat. No. Ale potřebuješ někoho, kdo to bude víst a kdo těm hráčům dá podporu, což Zidane prostě ukázal v Reálu, že v tomhle je výborný. Takže takhle to řeknu. Zidane by neudělal práci Solskjaera líp, ale teďka momentálně, myslím tu přestavbu kádru, tam prostě na to Solskjaer byl dobrá varianta. Ale teďka už potřebujeme někoho, kdo ten hotový tým veme a udělá s ním tituly, no. Protože Ronaldo tady nebude navždycky. Asi tak. Po to se podpíšem. Bruce už nevede Newcastle United. S novými majiteli se dohodl na odchodu. O konci 60-letého Bruce v Newcastle se začalo spekulovat okamžitě poté, co začátkem října do klubu vstoupil Saudsko-arabský investiční fond. Bruce vedl Newcastle od roku 2019. Nebyl příliš oblíbený u fanoušků, neboť v minulosti vedl regionálního rivala Sunderland. V 8 zápasech této sezóny Newcastle ještě nevyhrál a se 3 body jsou předposlední. V sobotním duelu na hřišti Crystal Palace vedl tým dosavadní asistent Graham Jones.
Očekávaná věc, asi nikdo nečekal, že Bruce zůstane, tam to bylo úplně jasný. Půjdou po novým trenérovi, co jsem tak já nějak slyšel, tak se spekuluje o čtyřici Lampard, Favre, Gerrard a nevím, kdo byl ten čtvrtý teďka. Fonseca? Ale... Yes, Fonseca, dík. A kto bol ten medzi Lampardom a Gerrardom, lebo som chcel to ešte niečo. A Favre, no tak Favre, logická voľba za mňa. Jo, takže jako za mňa by byla hodně zajímavá varianta i Gerrard. Protože je to za mňa borec, který prakticky v Rangers vybudoval ten tým. A tady to bude hodně ubudování týmu. Je v Rangers dlouhodobě, vím, že je to jiná situace a tak dále, ale už tým budoval, hraje atraktivní fotbal, což určitě oni budou chtít hrát atraktivní fotbal. Má velký jméno, takže by dokázal skrotit i případný nějaký velký hvězdný příchody. A jako já osobně bych se vůbec nebál jít do Gerrarda, protože tou práci v Rangers mě prostě přesvědčil. Když dám na stranu osobní antipatie z Liverpoolu a potom to, co se dělo Rangers versus Slavie, za což... To má vůbec nezaujíma, to jsou blbosti. No jasně, ale no, jako nejsou za mě, to jsou prostě osobní věci pro mě aspoň. A okay. když dám tohle na stranu, tak v ten moment jako trenérský... Já se bych to nepětal do toho Newcastle vůbec, víš, Newcastle. Ne, já taky ne, ale tak jako, ví, jako, že je to můj názor a je to součást mýho názoru na Gerrarda, víš, takže ty, jak stejně okay. Jak máš třeba ty na Conteho, víš, osobní nějaký antipatie, tak já na Gerrarda jako totálně, už z toho, když hrál v Liverpoolu a potom, jo, tak to co, jo, se, ale... co se stalo jako v ten Rangers Slavě, tak to je pro mě jako úplně šílený a od té doby ho fakt jako nenávidím. Takže když dám pryč tyhle osobní věci, tak za mě by byl Gerrard asi ideální volba na ten post v Newcastle, no. Ale samozřejmě uvidíme, no. Kdo tam nakonec bude. Ale to, že odejde Bruce, bylo jasný od začátku, to byla jenom píš otázka času. Jasné, že Bruce byl jasný. Mně trošku popravdě ho aj přišlo ľúto, keď dával to svoje vyjadrenie. Že jsem si tady tak uvedomil, že kakos, že aj ten Bruce je iba člověk, nevím, či si to čítal. Ale dosť sa tak vyjadroval, že proste čo všetko musel znášať ako manažér a podobne, tak som si uvedomil, že OK, že možno sa to trošku už niekedy až preháňalo. Neviem, či si to čítal. A toto bolo také, no, že trošku mi ho prišlo aj ľutoborca, každopádne. Robil ťažkú robotu v ťažkom týme, nerobili ju asi dobre. Takže no ale ne, s tým vôbec nesúhlasím, veľmi skvěle. Jakože on skončil dvakrát okolo 10. místa, kámo, poslední 2 roky. Co mohl víc s podprůměrným Newcastlem? Za mě jako odvedl výbornou robotu. Nevím, já si to nemyslím, podle mě ten tým mal nadaleko víc, ale okay. Kámo, tak si blázen. Tak jakože ten tým toho Newcastlu za mě neměl navíc prostě. Já si myslím, že určitě. Tak s tím jako určitě nesouhlasím, ale... Ja keď som videl, ako proste sa využíva Miguel Almirón, ako sa využíva San Maximán a podobne. To jo, ale obecne na konci sezóny ty výsledky tam proste ako miel. No a to si schválne musím pozrieť. On skončil minulý rok 12. Nechal za sebou Wolves, Palace, Southampton, Brighton, Burnley. A víš, nechal za sebou proste Wolves třeba. OK, měli stejný počet bodů, ale proste nechali za sebou. A... Víš co, a týmy, který byly před ním? Aston Villa, Everton, Leicester, Arsenal, Tottenham, West Ham a tak dále. Prakticky jako žádný malý tým před ním nebyl, že jo? Minulej rok. A sezóna před tím... 13. Tak tam skončili 12. Ne, počkej, sorry. Já mám 12. a 13. Dvanácty a trinácty. Proč mě to ukazuje dvakrát dvanácty? Já mám 12 a 13 na Transfermarktě. No ale jakože... Jo, tady je 13, no. Že každopádně pro mě ten Newcastle jakože mohl předvázat oveľa viac. Každopádně vždycky to nějak ukopali. Víme, že je to tam náročné, bylo to tam náročné.
Takže uvidíme, ako ďalej. Bruce povedal, že má 60, že už asi končí s kariérou trénera, že už proste to nedáva psychicky a podobne. Takže asi toľko k nemu. No a som zvedavý, kto tam príde. No strašne sa na to teším. Projekt Newcastle ma brutálne zaujíma. Ale verím, že tam príde niekto, ktorý bude sa snažiť z toho Newcastlu, ktorý nemá ideálny tím, ale za mňa má tam niektorých hráčov veľmi schopných, že sa bude snažiť hrať niečo trošku také zaujímavejšie a hlavne dúfam, že nový šejk, respektíve zvyšné dva spoločnosti, ktoré sa do tohto projektu vložili, nebudú šprtať do vecí, ktorým absolútne nerozumejú a nebudú si z toho robiť svoju fifu. Takže to dúfam, že bude, že to nebude proste hračka, ale športový klub. Souhlasím. Takže uvidím, ako to dopadne, teším sa na to, ale bola by prdel, keby vypadli. Jakože to by bával kábrdel, no, ale to sa nestane. Celý projekt by proste zabrzdili tak o 3 roky minimálne. Minimálne o 3 roky. Takže no rok v Championship, návrat do Premier League a opäť výmena celého kádru. Brutál. Takže uvidíme, ako to dopadne. No. Sám som vedavý, teším sa na január. Také, no. Real Madrid vyhral tretie El Clásico za sebou, ligové. Real ukázal efektivitu v útoku a kvalitu v obrane a zopakoval triumf s Camp Nou z minulej sezóny, keď tedy uspel 3-1. Druhý súboj v La Ligue čaká týmy na Santiago Bernabeu 20. marca 2022. Koeman považuje prehru za krutú. Za výkon v prvom polčase sme si určite zaslúžili viac. Za bezgólového stavu mal Dest tutovku, no nevyužili ju a krátko na to sme inkasovali. Takéto šance treba premieňať, zápas sa mohol vyvíjať úplne inač. Vedeli sme, že doháňať manko proti súperovi, ktorý má nebezpečné kontry, bude veľmi ťažké. To sa aj potvrdilo, Real mal v druhom počase zápas pod kontrolou, priznal coach Barcelony. Ja som popravde sledoval iba ten prvý polčas, lebo potom vlastne išiel Liverpool United, takže som prepínal. No a v prvom polčase OK, šanca Desta, to bolo asi všetko, ak sa nemýlim. Ak nie, tak ma doplňte a inak šance Realu Madrid, povedal by som. Druhý polčas mám len zreferovaný od brata, ten povedal, že proste nuda, des, Real, že tam mal nejaké šance Benzemu a ešte niekoho a že inak sa tam už prakticky nič neudialo. Nepovedal by som si, že je to nejaký krutý výsledok, podľa mňa asi výsledok, ktorý odzrkadľuje nejakú formu a kvalitu jednotlivých tímov, respektíve nekvalitu. A len by som tak chcel doplniť, že neviem, či si videl príspevok na fotbalne, tradične som dával takého toho pána, ktorý sa tam tak akože pomaličky sa zintenzívňuje jeho nálada. Ne. Ako idú tie zápasy, že proste PSG, Marseille tak sedí v kľude, hej, potom Juventus, Inter už taký viac nahypovaný. To som videl. A podobne. A veľa ľudí písalo, nie, že Barca, Real väčší zápas. Tak len tak by som chcel tak poznamenať, že keď skončil vlastne jeden aj druhý zápas, tak ani sa El Clásico nikde nespomínalo. Ja som schválne dneska hľadal nejaké memečka, niečo proste o El Clásico. El Clásico úplne mŕtve. Absolútne sa nikde poriadne neriešilo El Clásico. Čo len tak asi ukazuje, že ako na tom je súčasná La Liga. Pretože ja neviem, ako vy ostatní fanúšikovia, takí že nestranní, ale by ma to schválne zaujímalo, či ste pozerali celé El Clásico, alebo ste prepínali na Real United Liverpool. Pretože za mňa United Liverpool, aj keby som bol nestranný, je oveľa viac zaujímavejší zápas, ako terajší El Clásico. Jo, ako určite, ja som sa třeba na El Clásico jako vôbec nedíval. Jakože reálne som sa díval třeba nebo tak, no vlastne, nebo takhle nedíval, ale jako večer som sa chtiel dívať na Inter Juve. A na to jsem se reálně chtěl jako podívat a lákalo mě to mnohem víc než Barca Real, no. Mě upřímně jako momentálně španělská liga fakt vůbec neláká, ale věřím tomu, že příští rok se to úplně změní, že prostě přijde tam Mbappé, možná i Haaland, možná Pogba a tak dále, prostě budou tam velký změny a v ten moment se na Real určitě budu koukat pravidelně potom, no. Ale momentálně je pro mě Real fakt jakože, tak jako Barca úplně, tam jediný důvod, proč bych se na ně chtěl asi dívat, tak mě baví jako Faty. Ale jinak to za mě to je ten to je ten poloviční Vinicius, Faty? Poloviční Vinicius. Já se vám pýtám. Ne, to je lepší viny. Tak to má čo ukazovat, chlapec.
šikovnej Faty. Mm-hmm. No a... Okay. No, a asi tak, jako nevím, nějak mě nelákalo mě to upřímně. Potom i co odešel Leoš, tak prostě ta kvalita, no ne... Ale jo, je to tak, že prostě i obecně, já si myslím, kdyby bylo ta sledovanost El Clásica, když tam bylo Ronaldo v Realu a Messi v Barceloně versus současná sledovanost, tak já si myslím, že teďka to nekoukalo ani polovina lidí, jestli vůbec třetina. Nenašel jsem statistiky, popravdě, ani jsem nehledal, ale len tak vím z nějakých takých kamarádských vzťahov, že například Dan, který sleduje pravidelně El Clásico a dost často Barcelonu, tak prostě El Clásico ani nepozeral. Že na to nevstal, že mal v pízde. A potom pozeral so mnou United Liverpool, jo? Ale El Clásico ani nezapínal. Takže ja si myslím, že veľa ľudí to tak presne malo, že to El Clásico absolútne ľudí neťahalo. A dokonca ešte aj môj oco, ktorý sleduje El Clásico a fandí takto jedným okom Barcelone, tak proste viem, že pozeral Liverpool United. Takže proste asi tak. No. Jo, já si myslím, že takhle to má, co jsem zvědavý, napište klidně do komentářů, no a myslím si, že takhle to fakt bude mít většina nestranných diváků, no. Mm-hmm, určitě ano, to je klasiko, to je prostě děs, no, co si budeme rozprávat, není to vůbec tak vyhypované jako kedysi, samozřejmě nikdy to nemusí být až tak prahypované, jako to bylo za čas Mourinha, ale prostě ten náboj a ta kvalita, hlavně by som povedal, ty jména tomu chýbají. Niekedy to už, minulý roku to bolo aspoň, že tam bol ten Messi, tak človek si to pustil kvôli nemu. Aha. Už aj keď vtedy to bolo také, že pff, OK, že už to proste nie je také, aké to bolo kedysi, ale keď si pamätáš, keď sme streamovali 1-0, 0-0, takéto nejaké výsledky tam boli, futbal katastrofálny a teraz proste, nechcem povedať, že to nebolo iné, ale proste fakt to nie je to El Clásico, tam proste to stráca to strašne, no. Prostě jo, to... je to tak, souhlasím, no. Nuda, prostě nezaujímavá nuda. Nuda v Pardubicích. Věro, tak pojď, našeho boja. Sterling nevyloučil případný odchod ze City. Pokud by se naskytla možnost jít někam, kde dostanu více prostoru, pak budu této možnosti otevřen. Jak jsem řekl, fotbal je pro mě tou nejdůležitější věcí a chci dosáhnout na cíle, které jsem si vytyčil jako mladý. Jakožto anglický fotbalista znám jenom Premier League a vždycky jsem uvažoval o tom, že bych jednou mohl odejít do zahraničí a zjistit, jaké výzvy mě tam čekají. Naznačil, kam by mohli vést jeho další případné kroky. Jako, proč asi ne, no, já za mě jako v City nemá na základ. Mě osobně Sterling poslední dva roky vůbec nebaví. Totálně. To jako on má nějakým způsobem jakoby statistiky OK, akceptovatelný, nic úplně special, ale akceptovatelný. Ale herně mě vůbec nebaví, podle mě tu hru hrozně brzdí. A je pro mě třeba úplný šok, že nastupuje v základu anglické reprezentace, kde je třeba pět lepších fotbalistů. Mně přijde taky, že velký šok, že prečo tak kritizuješ hráča, který je v nominaci na zlatou loptu. On je v nominaci na zlatý míč. No jasné. No. To čo si za člověka? To už vyšel vůbec ten podcast s tím zlatým míčem? Jo, vyšel. Jo. No ty vole. Ty vole, no. To mi ani nepřipomínej, kámo, to je, když si vzpomenu na tu nominaci, ty vole, tam tak cítnu, ty vole. Jak se týká Sterlinga, tak chcel by se mu trošku jeho bájit, že často nastupuje možná i proti svojej voli v útoku, kde je totálně tragický. A nie je to jeho post, nemá tam čo robiť. Každopádně tak celkovo prostě je to prostě šialené, čo on predvádza. Šialené, to je prostě fakt niečo zlé. Každopádně si nemyslím, že by to bol zlý futbalista, veď prostě dlhodobo bol jeden z najlepších krídelníkov na svete. Dokázoval to štatistikami aj výkonmi na ihrisku, ale fakt tento rok je to úplný prúser. A minulý už tiež nebol úplne ideálny, ale popravde, no neviem, kde by mal skončiť. Neviem, na Newcastle bude ešte asi skoro. Mimo Anglicka, keď rozpráva, tak akože kam? Kam? Do Reálu. Okej. Okay. Nebo do Barcelony. No, určite zaznie.
Nepreháňal by som. Neviem, ja neviem, třeba tá varianta z Barcelonu formou hostování. Možná. Neviem, reálne si ho nikto nebude moc dovolit zaplatiť hlavne, pretože on má obrovský plat a City za něj budou chtít i raketu peněz. Oni za něj budou chtít 70-80 milionů, že jo? Já si to těž myslím. A... Nenapadlo Bayern Mnichov, keby se například zbavili Komana na další rok, ale oni ho těž nekupují za také velké prachy. No právě. Ty vole, nevím, Bayern mám rád, tam nechce, aby šel. Ale to by tak napadlo, jakože tak jo, celkom, jo, že Koman půjde za půlku koupí lepšího fotbalistu, že jo? To ano, ale jakože keď mimo Anglicka, tak kde jinde, jako? Do Paríža, do PSG, pôjdeme s tom Papého. Ty vole, tak to by asi tam rýchle vystrízdevali, no. No práve, že mne to je také, že fakt momentálne nie je klub, ktorý by stál o jeho služby. Fakt ten Newcastle asi iba. No, je to dosť možný, ale on to tak nejak vypadá, že on chce mimo tú Anglii. Neviem, reálne neviem, ako nedovedu si to... Vôbec. Nikde. Kam by mohli ísť? Vôbec. Fakt to proste bude niečo také, že bude to šok, keď tam pôjde. Nech to bude akýkoľvek klub. Jo, ja si myslím, že to skončí nejakým hostovaním. Že na přestup nepôjde. A myslíš, že to, co City dovolí? Na hostovanie pustiť hráča? No takhle, ono jde o to, že o to hostování připadá v úvahu v lednu. Teďka. To si nemyslím, že je reálne. No a tak v létě už to není možný, protože on má smlouvu do 23. To vážně? Aha. On se teďka řeší podpis jeho smlouvy, že jo? Nebo podpis nového kontraktu. Aha. A takže on pokud nepodepíše, tak půjde volnej potom po sezóně za mnohem míň, že jo? Dejme tomu max za 40, víc jak 40 se za ně říct nemůžou. Zvlášť pokud bude pokračovat s touhle sezónou, tak nebo s touhle formou, jako má zatím v téhle sezóně, tak nedostane. Dodal by som popravdě, že keď to bude v rámci Anglické, tak půjde za viac jako za 40. Mimo Anglické to může být i 40. No. Myslím si já. Kam ale když šel Sané, za kolik šel Sané nějak za 40, ne? No, do Německa 50. No a kámo, Sané byl mnohem lepší, ale jako. Ale po zranění ročnom. No to jo, ale stejně prostě Sané byl za mě jako lepší. No ale vravím, že myslím si, že v rámci Anglicka půjde za 40. Že keby ho predávali někde do Anglicka, fakt, že představ si, že ho chce Arsenal, tak prostě budu si pýtat 60-70, 100%. Asi jo, tak oni ho nebudou chtít hlavně pustit prostě v rámci Anglie, no. I když do Arsenalu by klidně mohli, to prostě není vůbec jejich konkurenci, ty, že jo, to je jako... Stejně tak Newcastle, tam si myslím, že tyhle dva kluby, myslím si, že do Arsenalu nebo Newcastle i do Tottenhamu by ho pustili, ale kdyby o ní měl zájem prostě někdo z tý jakoby, dejme tomu Chelsea nebo Liverpool, tak tam si myslím, že jako tam ani, hlavně by ho neprodali prostě, nebo by za ní fakt chtěli 70. Myslím, že by je reálný návrat do Liverpoolu? Tak jako reálný to určitě je, že jo? Za mě jo, ale asi jako volný hráč a ne za nějaké prachy velké. No jasně, tak určitě ne za těch 70, že jo, ale jako ta možnost tam určitě a pro Liverpool by to byla skvělá posila. No právě. Za mě jako hráč na lavičku, teda ne do základu, že prostě Salah, Mané, tam přesto nejede vlak. A i Jota je za mě lepší. Ale Jota hraje často prostě na pozici Firmina a pro Salaho být první varianta za Salahem, teda pro Sterlinga být první varianta za Salahem a za Manem. Hrál by skoro každý zápas, sice ne úplně v základu, ale nastupoval by hodně pravidelně, není tam taková konkurence jako v City. Proč ne? Ale on asi bude chtít hrát v základu, si myslím. Já si myslím, že on, když někam půjde, tak bude chtít být číslo jedna, což se mu chvíli. Bude skoro nikde. No, ale jo, kámo, může jít do Juve, může jít, v Interu nehrajou na to, no, nehrajou. Ne, ale na krídlo. No, tak tam asi ne. Může jít do Říma za Mlýněm. To je dobrý downgrade. No, může jít teoreticky i do té Barcelony, jako za těch 40, to je za mě už reálný. Klidně možná může skončit i v tom Reálu prostě, nebo v Atletiku. A těch variant je tam za mě jako víc prostě. V momentě, kdy bude z těch 40, já nejsem přesvědčený, že v tom dalším klubu bude v základu. Jako podle mě tam začne, ale musel by se vrátit na
tu výkonnost 3 roky zpátky. Mě by se možno páčil ten Liverpool asi, tak najviac, keď tak zpětně uvažuje. No ale to nepůjde, kámo, že on tam nemá šanci být v základu prostě. Prostě nemá. Jako reálně, když by byl Mane úplně v píči, tak stejně bude hrát spíš Jota. Jo, ale my se bavíme, že bude to po další sezóně a víš, zase bude každý o rok starší. Firmino bude o rok starší, hlavně by som povedal. A klidně tam může být taký, že prostě prvý náhradník, prostě, že buď hrát základ, alebo bude prvý z lavičky. A to je pozícia, ktorá vo veľkoklube, no povedzme si úprimne, musíš byť hodne veľká megastar, aby si hral pravidelne každý zápas a Sterling ňou nie je. V Liverpoolu je ňou Salah. Ale ani Mané, ani Firmino, ani Jota to miesto isté nemajú. Kámo, Mané ho má úplne istý. No nemá to úplne isté, kámo, Mané. Kámo, za mě, když je zdravý, tak prostě tak hraje prostě. Že když už někoho posadí, tak posadí Firmino. Ale určitě nemá takovou výsostnou pozici, jako má Salah. Ne, to ne, to je jako tak jasně, že ne. Ale o to ani nejde, ale ono jde spíš o to, že ty velký zápasy Mané začíná v základu. A Sterling by ty velký zápasy začínal na lavičce. To je podle mě daný. Ale tak jeho, ta pozícia by podle mě byla pro něho velmi, velmi, velmi přijatelná. Byla. S tím, že prebojovat se do základu. Určitě. Tým, že prebojovať sa do základu a posadení Maného, nie je to nič také, že Mission Impossible. Nie je to ako posadiť Salaha. No jasne. Je to možný, ale za mňa. Ten Liverpool sa mi tak akože pozdáva asi najviac popravde. Sice neviem, ako by ho tam privítali, či by tam vôbec on chcel ísť naspäť a podobne, ale pozdáva sa mi tak akože, príde mi tak akože veľmi reálne. Také, že pasuje mi to určite viacej ako tie spomínané odchody, ktoré sme tu vraveli, že Bayern, Real a podobne. To mi také príde úplne akože nonsens. Tak za mňa ako ten Sterling vystrájal. Za mňa ten Bayern je víc reálny než Liverpool. V Bayernu má za mňa mnohem väčší šance na základ než v Liverpoolu. Že mnohem väčší, ale... Ale iba formou hostovania. No, ale tak to sa nestane, no. Ale teoreticky za 40, ja si myslím, že by to Bayern možná skúsil za 40. Za 40, keby Coman nepodpísal kontrakt, tak myslím si, že by to bola celkom fajn varianta. Mali by tam výborného Saného, ktorý má životnú formu, no nemá životnú, ale v Bayerne má životnú formu, majú tam Musialu, majú tam Gnabryho, Sterling, ku ním, celkom paráda, povedal by som. Jo, ja si aký myslím, no a tam by reálne to nebylo tak, že by byl na lávce, ale byl by to boj, že tam podľa mňa nikto nemá istý místo základu. A hlavně Sané hraje vlevo, že jo? A Sterling by mohl hrát vpravo, kde byl, prostě mohli by obnovit tu svoji spolupráci, co měli. Sterling už teď se hrá naľavo konečně, no, to je fakt. No, teraz to drtil zprava. Ale už hrá naľavo. No, Sané, myslíš? Sané. Jo, jo, už konečně hrá pod Nagelsmannom naľavo, sice on sám vyjadril, že chce hrát napravo, respektive, že tam hrá radšej, ale už hrá naľavo a ide mu to borcovi, tak asi tam bude aj pokračovať. Sterling napravo, bolo by to zaujímavé. Byl by to taký ten návrat a vlastne v tú dobu měl Sterling nejlepší formu kariéry. A ďalší Angličan v nemeckej Bundeslíge, keď sa pozrieme na Bellinghama, Sancha, tak borcom to tam celkom ide, tak možno by to šlo aj Sterlingovi. Asi radšej Angličan v Nemecku ako Angličan v španielskej La Lige. Vieme, že Tom Cleverley... Kámo, hned mne napad. Tom Cleverley by sa Španielsku síce presadil, ale Sterling, neviem, či je taký španielský typ, no. Skôr nie. Neviem. Cleverley to určite není. Určite nie. Určite ne. Slávna desiatka a miliardová výstupná klauzula. Ansu Fati predĺži zmluvu s FC Barcelona. 18-ročný španielský reprezentant mal pôvodne kontrakt platný do konca tejto sezóny. Barcelona mala opciu na dvojročné predĺženie. Teraz sa zainteresovaní dohodli na dlhšej zmluve do roku 2027, v ktorej je zakotvená aj výstupná klauzula vo výške 1 miliardy eur. Podobnú má zmluve aj ďalší nádejný hráč Barcelony, Pedri. Fati debutoval v prvom mužstve v roku 2019 a stihol už prekonať viacero klubových rekordov. Vo veku 16 rokov a 304 dní sa stal napríklad najmladším ligovým strelcom v dejinách klubu s Camp Nou. Rovnako tak je aj najmladším strelcom v Lige majstrov. Takže Fati, nový kontrakt do roku 2027. Koko, strašne dlhý kontrakt, to má ešte na 6 rokov takmer, respektíve na 5,5 roku. Hodne dlhá doba a tak asi nemá dôvod Fati nejako opúšťať Barcelonu alebo niečo v svojej kariére meniť. Takže v tomto smere asi pohodička kontrakt. Uvidíme, ako s Barcou to bude pokračovať. Asi to už pôjde tým pozitívnym smerom, aj keď to teraz tak nevyzerá, ale vieme, že Barca to
vždycky zvládla, vždycky to zvládne. Takže Fati asi bude kľúčová postava tej celej prestavby. Otázne je iba jeho zdravie, pretože vieme, dve operácie kolena nie sú málo. Myslím, že boli dve, minimálne teda jedna. No a dva sa mi zdá, že dve. A tá klauzula, tak vieme, že v Španielsku sú tie klauzuly akože povinné, tam sa musia dávať, takže logicky, že to prestrelia na sumu, ktorá je totálne, totálne insane, totálne akože nedostupná. Ale neznamená to, že Fati musí prestupovať za túto čiastku, áno. Jo, ty klauzule sú úplne k ničemu, to je proste dělaný jenom pro lidi. Je to povinný ve Španielsku, ale tá cena je tam proste, to je to dělaný za mňa ako jenom pro lidi, no. To je absolútne ako o ničem. Tak vieme, že Brightwood mal 20 miliónov a Barca to vyplatila a mohli ísť do prdele celé legané, či skade išiel. Jo, no jako z tohohle pohledu jo, ale myslím v těch velkoklubech, že tam se minule uvádělo, že lidi se smáli tomu snad, že Nacho měl výstupku snad 400 milionů nebo něco takového. No jasné, ale lidi si to udělali prdel, že no, to je nereálný, ale to ten point té klauzule není, aby byla reálná. Point té klauzule je, aby byla nereálná, že jo. Takže asi tak, za mě to je úplně nepodstatný, tím jenom naznačují, že prakticky tam žádná klauzule není. Asi tak. A samozřejmě Fati nemá důvod odcházet, na konci kontraktu mu bude 26, bude v ideálním věku a kdo ví, jak na tom potom bude Barca, ale momentálně Fati nemá důvod odcházet, dostal desítku, celý se to postaví okolo něho, on dostane obrovský promo a prakticky celý ten nový projekt bude stát na něm, no. Takže pro něj jenom dobře A jak jsi říkal, Barca půjde nahoru za mě. Za mě dva, tři roky a Barca bude dobrá. Určitě ano, to pro mě není o čem. Vím, že tyto fanoušky a Barcelony to možno nevidia, ale respektive si prechádzajú ťažkým obdobím, keď sledujú každý jeden zápas Barcelony. Ale my, ktorí nesledujeme každý zápas Barcelony a tak podobne, tak vieme, že Barca tam raz bude a neprežijeme to až tak tragicky ako oni, takže treba vidieť svetlo na konci tunela, je to proste FC Barcelona, obrovský klub, obrovské financie do toho prídu. To, že zlyhali raz, neznamená, že sa nevráte. Proste stále je to Barca, stále je to obrovský klub a uvidíte. 3 roky a sú späť proste. Je to tak, s Messim, bez Messiho je to úplne jedno. Není to za mňa úplne jedno, ale súhlasím, že budú spať. Tak vieš, klub je viac ako hráč. Je to tak. Jo, chtěl bych spojit budoucnost s Liverpoolem, prohlásil Salah. Egyptský útočník si od příchodu Krec v roce 2017 drží skvělou formu, na 102 branek potřeboval 153 ligových utkání. Nikdo jiný nemá za stejné období lepší bilanci. Obě strany však spojuje pouze smlouva do konce nadcházející sezony. Proto se čím dál více řeší budoucnost 29-letého křídelníka. Pokud by záleželo jenom na mě, rád bych tady zůstal do konce kariéry, řekl Salah. Ale není to v mých rukou, uvědomuje si Egypťan. Salah, který v Liverpoolu drží celou řadu rekordů, byl spojován například s Realem Madrid, změnu dresu si ale nepřipouští. Neumím si představit, že bych nastoupil proti Liverpoolu. Bylo by to pro mě těžké, uvedl Salah. Tak v jeho rukou to samozřejmě je, protože on je ten, kdo podepíše nebo nepodepíše smlouvu. Takže to, že to není v jeho rukou, je částečně alibistický a částečně na tom samozřejmě i kousek pravdy, protože je to v rukou Liverpoolu, jestli nabídnou ty prachy, který Salah chce a který si za mě zaslouží. Za mě by měl dostat... Chce dvojnásobok platu. No jasně, ale vem si, že on teďka bere... Když 200 myslím? No právě. Myslím, že 200. No on bere okolo 200, myslím, že 220 má nebo něco takovýho. A kámo, jako sorry, ale 220 pro Salaha je výsměch. Jako vravím, Willian mal 200. Cože? Willian mal 200 tisíc. No právě. A to je pro Salaha úplný výsměch. Jakože úplný výsměch. Souhlas. Takže... A už to, že hrál také dlouho s tím menším platem, a to předtím měl dokonce polovinu, měl předtím kilo, oni mu to zvedli na 2 kila, že jo? To už je ale teda třeba 2 roky zpátky. Myslím, že po té první sezóně mu to hned zvedli. No ale každopádně zaslouží si to prostě. Salah by měl být nejlíp placený hráč ligy, protože dlouhodobě on s Kaneem jsou prostě v lize a Kevin jsou v lize nejlepší. Takže si zaslouží být i nejlíp placený hráč ligy. A jsem zvědavý, na jakém kompromisu se dohodnou, protože Liverpool mu nebude chtít dát 400.
A... ale zase nemůžou si ho dovolit nechat odejít jako to a nemůžou si ho nechat dovolit ani do konce smlouvy. Takže tam je ta situace skoro nevýchodná z obou dvou stran a jedna strana bude muset ustoupit. Protože Liverpool si ho určitě nenechá do konce smlouvy a nepustí ho zadarmo. Tím jsem si naprosto jistý. Myslíš? No jako ty si myslíš, že Liverpool v jejich finanční situaci si může dovolit Salaha pustit zadarmo? Tak skôr to bude taká hra, že necháme si to dokonca, možno ho presvedčíme, bude mať 31 rokov, keď mu bude končiť kontrakt alebo niečo také. Jo. Tak zahrajú to nejakú na takúto nejakú hru, no. Ale ja by som si nebol úplne istý, kámo, že by ho nepustili. Jako ja si myslím, že by ho budou chtít proste po sezóne prodať, pokud nepodepíše smlouvu. Dávalo by to zmysel, ale vidíme, čo sa deje napríklad aj v PSG a podobne, no. Že proste veľké prachy odmietneš. Ja viem, že PSG má trošku inú platovú prestupovú politiku, ale vidíš to, že sa to proste ale deje, že? Jako jo, ale Liverpool má reálne i finanční jakoby, problémy, že jo? Nebo ne, samozrejme na takový na úrovni Interu a tak dále. Ja by som nepovedal finančné problémy, skôr by som povedal, že majú takú, že sa snažia ísť skôr takou politikou Bayernu. Ale reálne v krízu nemajú. No, oni to proste, to ich vedenie, ten ich majiteľ sú taký, že čo sa zarobí, to sa investuje. Okay. No jasne, ale v tomhle systému si nemôžeš dovoliť svojho nejlepšího hráče nechať ísť zadarmo. To proste nejde. To je dobře, tak nemusíme to pojmenovávať finanční krizí nebo niečím takovým, ale zkrátka ty finance na jeho náhradu nebudou. A nebo když budou, tak určite nebudou 100 miliónů. Mm-hmm. A jo. Salaha musíš nahradiť hráčem za 100 miliónů. Salaha nenahradíš hráčem za 30, ani za 50. Hmm. Otázka, za koľko dostane no. Stále s ročným kontraktom v 30-ke? No, to je taky velká otázka. A ještě druhá otázka je, kolik po nich za ní dostaneš, když to zdá v Premier League 30 plus gólů. No, minimálně. Víš, jakože, jak to pak chceš, jako... No, to je hrozně složitý, protože jemu je 30, kámo, ale podívej se, co dělá Ronaldo v 36, co dělá Lewandowski ve 34. Ty góly prostě neznamená, že ti je 30 a přestaneš ty góly dávat. A Salah není závislý úplně na té rychlosti. On čím je starší, tím má lepší výběr místa a tak dále. A i to rozhodování, kámo, ten jak vyřešil tu situaci u prvního gólu nebo u gólu Katy, myslím, že to byl gól na 1-0, to bylo úplně dokonalý. On úplně prostě přímo počkal do toho momentu, víš, neuspěchal se, nešel sám do zakončení, ale přímo počkal na ten správný moment, nahrál Katovi. Jakože on celkově... Vie si ho reálně představit v pozici Ronalda alebo Lewandowského, že by sa stal z neho proste klasický útočník, ktorý proste čaká na svoju šancu, ja vôbec nie. Ja milujem Salaha, proste Salah do brejku. Ale ve dvoučleném útoku, jo. Ve dvoučleném útoku úplne v pohode si to dovedu predstaviť ve stylu Lukaku Lautaro. On by hral tú roli Lautara, tak úplne si to dovedu predstaviť. Dlouhodobie, klidne v 35. Za mňa proste výber... Za mňa nie v Premier League určite. To je taký prvý point z mojej strany. No to si, no neviem, ja to si nemyslím, no. Za mňa to je možný. Stranu, pozrime sa na Vardyho, má 35 a stále tú rýchlosť ešte má. Přesne tak, no. Že stále dokáže ešte proste typologicky iní hráči, ale obaja proste z tej rýchlosti dosť ťažia a proste majú to ešte v sebe, áno. Takže to zase neznamená, že Salah nemôže byť v 35-ke rýchly. Ale je tam skôr taký predpoklad, že to pôjde nejako akože dole, ako jo. Práve u tých klasických deviatok, ktoré sú vyslovene založené na pohybe v 16-ke, dajme tomu. No, to je pravda, ale tak Salah je skoro devítka, nebo za mňa ako není čistá devítka. Aubameyang. Takovej. Co Aubameyang? No, ako tak... jo, no. Lepší, ale. No, tak hodne lepší, jo. A tiež ten Alba šiel nejako postupom času dole, no. No ale neodešla mu rýchlosť, kámo. Stále no, je pomerne rýchly, to je pravda. On najednou z ničeho nic přestal dávať góly, Alba, z ničeho nic. Ale nie to je z ničeho, nic... podpísal nový kontrakt. No jasne. Už je závodou. Ale to nemá nic společného s tím, že... No, že by byl pomalejší nebo něco takového. On furt je závodník, že jo. To je pravda asi, no.
Ale skôr si budem predstaviť Salaha potom niekde v Taliansku, alebo no kde. No a ešte jedna vec, co je zajímavá, jo. No? Tak Salahovi končí kontrakt 23. Jo. Klopovi končí taky kontrakt 23. Mhm. To může být taky i věc. A Klopp ho nechce prodloužit, jakoby co já minimálně jsem slyšel, co poslouchám anglický podcasty. Tak Klopp chce dodržet kontrakt do roku 23. Jako není to úplně, že potvrzená hotová informace. Jo. Ale je to něco, co řekl přímo Klopp asi rok zpátky, nebo něco takového. A rozprávala tam, myslím, ještě o roční pauze, ak se nemýlím. No přesně tak, no on chce dodržet kontrakt a dát si roční pauzu od trénování. A pak uvidí se, co se stane. A co je ještě zajímavý, tak i Gerrardovi končí kontrakt 23. Takže to tam i tak navazuje teoreticky, že by prostě skončil Klopp a převzal to Gerrard. Protože obom končí kontrakt ve stejný den. Mm-hmm. Takže to je takový, že... To taky může hrát velkou roli, protože Salah je výtvor Kloppa, že jo? To je pravda. To je pravda. To je bez debat za mě, jako. Mm-hmm. Ale za Salah by šel jako volný hráč v 31. To je také, že kto, vieš, že keby šel jako volný hráč teda Salah, hej, že by ho nakoniec nechceli predávať, by šel by zdarma, tak kto vezme 31-ročného hráča? Ako, asi by ho všetci vzali, no. Ale nikto mu nedá tých 400 tisíc, povím to. Ani těch 300 podle mě už nie. No takhle, ono hrozně záleží, jakou by měl tu druhou sezónu. Tu ne letošní, ale pokud by letos dal 30 plus gólů, příští rok zase 20 plus, tak mu to podle mě někdo na dvouletý kontrakt úplně v klidu dá. Kámo, pokud bude sypat góly, tak jo, protože teď... Ale potom aj zo strany Salaha to je dost také riziko, víš, lebo... No poviem no. To, oni mu teraz ponúkajú, poviem to, dám kompromis 300, príklad, jo. Hmm. Oni mi povedia, že dáme ti 300, Salah povie nie, ja chcem 400, oni povedia, my ťa nepustíme, oni ho reálne nepustia, Salahovi skončí kontrakt, bude mať 31 a reálne si už potom nemusí nájsť ani klub, ktorý mu dal tých 300 a on reálne dokončí kontrakt s 200 tisícmi a ten reálne veľký kontrakt kariéry ani sa ho nedočká. Že to musí tiež Salahovi trošku bežať v hlave. Neviem, že sa to stane, Salah fakt možno bude mať aj ďalší rok fantastický, aj ten ďalší do 35-ky bude dávať. Ale musí to mať v hlave, že čo keď nepodpíšem teraz tých 300, alebo 320, alebo koľko mu, neviem koľko mu dávajú, nepodpíšem ho a potom už nedostanem ani tých, alebo budem rád za tých 200, ktoré mám teraz. Hele, tak jako varianta je, že on v letě může začít trucovat a prostě se ten odchod vytrucuje a odejde jako nejlepší střelec Premier League a úplně v klidu dostane 4 kila. A může přijít jako náhrada do Paříže za Mbappého a věř mi, že ty prachy mu velmi rádi dají. Jo, otázka, že či ještě jsme v době stále toho trucovania. Ako chápeš ma, že trucovanie, mi to príde, že už to teraz nie je až taký velký hit. A že aj keď je to nejaký, že sa to objaví, že hráč chce odísť a podobne, tak mi príde, že ten klub má stále silnejšiu pozíciu. Hele, jako jo, ale já jsem třeba teďka nedávno četl rozhovor s Coufalem a ten řekl, že si vysloveně vyhádal. A on sám to přiznal, že si vyhádal odchod do West Hamu, že ho nechtěla Slávě pustit, ale že si to vyhádal, že se jako pohádal s vedením několikrát, jak s trenérem, tak s vedením Slávě, a že byl připravený se s nima rozhádat úplně do krve. A to jsou jako přesně jeho slova. A ta sám dokonce přiznal, že schválně flákal tréninky a řekl, že pokud ho nepustí, tak nenastoupí do odvety proti Midtjyllandu, což byla, myslím, že kvalifikace do Ligy mistrů. Mm-hmm. A řekl, že pokud to nepustí, takže odmítne nastoupit do tohohle zápasu. Že on chtěl příslib, že ho pustí, že odehraje ten zápas a pak ho pustí. A kdyby ho nedostal, já nevím, jak to teďka proběhlo, ale tohle jsou přesně jeho slova, ten rozhovor četl včera. A on takže furt jako, a to jsme ani nějak nezaznamenali, že by nějak trucoval, že on to jenom nedal veřejně vědět. Mm-hmm. Víš, jakože a to jako neznamená, že se tohle děje obecně, ale byl to pro mě trošku takový insight toho, že se to může dít i za zavřenýma dveřma a možná od hráče, od kterého by se to úplně tolik nečekalo. No. Dělat se jako, to může, každou... ale stále vidíme, že například opět to premostím na United, kauza De Gea, tě chcel odísť, klub ho nepustil. A doslova ten hráč byl prinútený podpísať kontrakt. A keby ho nepodpísal, tak celou sezonu bych byl v Bčku. Napríklad. Pogba to isté. Chcel odísť. Čau, neposledne nepustíme. Dovidenia. Takisto Harry Kane teraz tiež chcel odísť.
Čiže jako, ono je to no také, jasne. Že vždy sa dá nejako vyhrážať. Povie, hele, okay? Jakoby jo, akorát, že jako když to řeknu blbě, tak De Gea samozřejmě byl klíčový pro United, to je jasné. Hodně, kámo, hodně, jakože. Nejlepší hráč po troch rokoch no jo, ale nebyla to pozice Salaha, jako. Na něm fakt ten Liverpool stojí, oni si nemůžou dovolit ho třeba přeřadit do Bčka, nebo něco takového, chápeš? Tak za mě už je ten De Gea v Bčku by byl obrovský škandál. Jako on vtedy reálně nejlepší golman na světě. No jasně, no. Ako viem, gólman nie je útočník alebo krídelník, ale tiež je to akože veľká vec. Takže neviem, mne príde fakt, že ten klub má nejakú silnejšiu pozíciu už v poslednom období, že niekedy hráč chcel odísť, tak mi to príde, aspoň aké to vnímam, že hráč chcel odísť, tak väčšinou odišiel. A teraz mi to príde skôr také, no, že hráč chcel odísť a klub ťa nepustí. Ale to je možno taký môj pocit. No. Jako jo, ale na druhou stranu se čím dál víc objevuje, že spoustu hráčov odchází zadarmo. Prostě si počkají na vypršení kontraktu, viz Mbappé. Jo, presne tak. A nejenom Mbappé, těch hráčů, jako je Ranec, teďka zase budou končit hrát. Víš, že prostě viz Donnarumma, viz Hakan, teďka Alaba. Brozo vyčkává Rudiger. Prakticky Rudiger je v pozici, kdy dřív, plné 5 let zpátky, by už smlouvu měl podepsanou. Ale teďka je docela ten trend, že nechám si doběhnout smlouvu a uvidíme, co se stane. Není kam spěchat. Nebo víš, že ten klub je... Zvlášť, když máš top formu, no. No přesně tak, když máš velkou jako top formu, tak ten klub je v presu. Oni tě musí podepsat. Oni jsou ty, kteří se mají snažit. Ale potom zároveň se dějou i situace viz Harry Kane, který podepsal dlouhodobou smlouvu a prostě ho nepustili a bylo jim úplně jedno, co chce hráč. Hmm. A teďka otázka, jaká situace bude se Salahem, protože on dlouhodobou smlouvu nemá. Je pro ně naprosto klíčový a tam je i důležitý faktor fanoušci. Kámo, dovedeš si představit, co by se dělo v Liverpoolu, kdyby měl odejít Salah, nebo kdyby Salah veřejně vyhlásil, že chce odejít? Mm-hmm. To podle mě by začalo hořet to město. Asi jo. Víš, že to je podle mě úplně jako nepředstavitelný, že? To je podle mě jako kdyby v United nepodepsali teďka Bruna. Kdyby Bruno vykončil kontrakt, on si řekl, že chce víc peněz a United by řekli, nedáme ti to. Já vím, že je tam jiný ten faktor věku, jo, ale na ten faktor věku to tady koukáme my a řešíme to víc, ale klasický fanoušek ti tohle nebude řešit. Prostě řekne, Salah top forma, musí dostat, nemůžeme ho za žádnou cenu pustit. Víš, a to, víš, když bereš takovej ten toho průměrného fanouška, který každý zápas chodí prostě na stadion, tak on ti nebude rozebírat. Ty jo, co když mu odejde rychlost, je to jiný typ hráče než to. On ti řekne, Ronaldo dává goly v 36, on nebude dávat taky, jo. Víš, že to takhle nad tím prostě nepřemýšlí ty lidi do detailu, takže tam bys to úplně zbláznilo podle mě. Já bych som skôr od toho stále hrně než ani športovou stránku, ale možno fakt ty financie, že štvoročný kontrakt, no 400 tisíc, no v tom veku v 30, no není to sranda, no. Jako není, no. Já osobně bych mu to dal. Samozřejmě, to já bych som mu dal, to je asi jasné. Ale vravím, že vůbec mě nepřekvapila varianta, kdyby Salah v 31 odišel zdarma. No. Že by ho Liverpool prostě nepustil. Je to kľúčový hráč. To by pro ně bylo úplně nejhorší, no. Je to kľúčový hráč, ostane tu do konca. Prostě konec. Myslíš, že úplně nejhorší? Protože tak za něj dostanou, povedzme si, s ročným kontraktem kolko? Si reálně můžu podle teba pýtať. 70, 60. Stojí to na 70 milionech? Ty vole, jako je to... Pro Liverpool je to hrozně moc, když si vem, když v létě letos jako nikoho nekoupili, že jo? Prostě přišel jenom Konaté. A nekoupili ne, že by nechtěli, ale kvůli financím. A víš, a představa, že OK, odejde ti ten Salah, ale kdo ho sakra nahradí potom? No a právě, nemáš ty finance. Ty finance by to bys musel jakože... Tak máš zase Liverpool jakože naškrabali na Alisson. Já neříkám, že by neměli prachy, že by neměli to, aby vyplázli 50-60 milionů za nikoho. Oni by to udělali, ale těch 50-60 milionů se bude potřebovat investovat i do jiných postů, do středu zálohy a tak dále. Firmino bude starší, Mané mu bude taky 31. A najednou nemůžeš řešit post jenom toho Salaha, ale řešíš to, že ti odešel Salah a bez náhrady. A to je to hrozně. Já si myslím, že oni se ho nemůžou, kámo, dovolit nechat doběhnout mu tu smlouvu. Jediný co, takže by šli do obrovského risku s tím, že by doufali, že tu smlouvu nakonec podepíše. Víš, že by začali tu další sezónu s tím, že hele, cíl je to podepsat jenom za menší prachy.
Ale zase otázka môže byť opäť druhý pohľad toho Salaha, že on si povie, že kurva, ale tak ja nechcem hrať ďalší rok za 200 tisíc, keď som najlepší hráč na svete. No jasne. A on si môže povedať, ja chcem odísť teraz. Vieš, že to no, je také, že to je strašne veľa tých proste tých, že jednak Liverpool sa môže snažiť ho podpísať za nejaký menší peniaz, Salah bude možno ešte väčší peniaz, možno Salah nebude chcieť hrať za 200 tisíc, lebo reálne my keď, že by Salah, akože oni to riskli, že Salah to možno podpíše, a tak reálne Salah ďalšia sezóna a to je ďalších 200 tisíc iba. Hej, že on by reálne stratil rok zo svojho dvakrát väčšieho platu. Aha. Uh-huh. Hej, tak on by, tiež by sa mu možno nechcel hrať už ďalšiu sezónu za 200 tisíc a možno by povedal v lete, no tak chlapci, ale ja chcem odísť, ja tu nebudem hrať ďalší rok za 200 tisíc. No jasne, no. Takže to je akože veľmi zaujímavé. A hlavne víme, jak to je, když sa řeší tyhle smlouvy. Ty hráči proste nehrajú dobře. Ono mu klesne i ta výkonnosť, že jo? Že to nebude tak, že by byl podľa mňa nejlepší hráč sezóny a bylo mu jedno, že sa řeší ta smlouva. To má to na ty hráče vliv vždycky. Nebo na 95% to má vliv na výkonnost toho hráče. Prakticky pozdravujeme Harryho Kanea. Přesně tak. Ale to u všech, kámo, i Alexis na konci, víš, když odcházel z Arsenalu, Eriksen, když odcházel z Tottenhamu, ty konce těch angažmá málo kdy jsou v topu. Hodně málo kdy. A často právě už ani na to nenavážu, na tu top formu. Vidí Alexis, vidí Eriksen a podobně. Jo. Je to tak, no. Bude to zaujímavé za Salahom, akože prekerná situácia podľa mňa pre Liverpool, no. Nechcel by som tam byť, no. Ja upřímne bych nechtiel byť ani v situácii Salaha, pretože on to taky vôbec nemá, vôbec nemá dobrou situáciu, akože no, pro ní hraje hodne do karet to, že je teďka úplne brutální. Jo. Že sa reálne môže objaviť tým, ktorý v lete povie, OK, Salah má 30, ale ja za ňou vysolím 80. To sa kľudne môže stať v dnešnom futbole. No jasne. Úplně v pohodě se to může stát. Já bych reálně viděl tu možnost tý Paříže a v Paříži mu dají ty prachy, kámo. Mm-hmm. Mm-hmm. Jako náhrada za Mbappého, s tím, že otázka, co tam zase, že jo, Messi, taky stejný post, tam otázka, kdo by hrál teda v útoku, nebo jak by to vůbec vypadalo a tak dále. Ale je to také logické. Ale je to takový logický, no, že... To by mohla byť taká varianta, že proste Liverpool ho nebude chcieť pustiť, ale zase 80 miliónov za Salaha s ročným kontraktom je veľmi lákavé. No a možno aj 100, momente, možno aj 100, bude... možno aj 100. No jasne, a hlavne v momente, kdy on bude chcieť odejít. Za mňa, ako v momente, ešte když třeba požádá o Fico o odchod, nebude chcieť proste dál tam zústať, že jo? To bude veľmi náročné odmietnúť pre Liverpool nejakú stovku, ktorá fakt môže prísť. No, to môže, no. A ešte by som chcel vlastne dodať, že taký point, ktorý som rozprával, že ktorý sme ešte vynechali, že ako náhle Liverpool dá tento kontrakt Salahovi, tak úplne rozdrbe svoju platovú politiku a zrazu zistíme, že už ani Trent nebude chcieť 180 tisíc, ale Trent si povie, kurva, som najlepší pravýbek v lige, ja chcem aspoň 280, 250 tisíc. Aha. Lebo teraz je to takto brzdené tým Salahom, že Salah asi je najlepšie platený, ak sa nemýlim, ale patrí do top 3, ale týmto kontraktom úplne odletí od zvyšku Liverpoolu. A viem, áno, Salah je proste najväčšia hviezda týmu, ale stále v týme nájdeme hráčov, ktorí sú na svojich postoch proste svetová špička. Van Dijk, Robertson, Trent Arnold, to proste nie sú hráči, ktorí by v iných týmoch dostávali tak nízky plat. Aha, určite. Alisson, Fabinho. Je to tak? To sú hviezdy. Tých hráčov je spoustu. No jasne, tak. Tých hráčov je fakt veľa. Takže no, potom logicky Fabinho si povie tak hoši, tak ja nebudem na za 150 tisíc. Som najlepší defenzívny záložník na svete. V Salah najlepšie krídlo má 400. OK, ja nedám toľko gólov, ale tak chcem aspoň 250 tisíc, 280 tisíc. Hmm. A to je tiež, dajme tomu, skoro dvojnásobné zvýšenie platu. Trent to isté. Robertson to isté. To nebude len, že Salah 400 tisíc, ale príde ďalšia vlna nových kontraktov a všetci budú chcieť, nehovorím, že 400, ale minimálne 250, 300. No jasne, no. Tak ako oni sa proste teďka v Liverpoolu ty kontrakty mají menší. No práve. Oni proste budú chtiť. Tak ono to začalo vlastne Wijnaldumem, když si to tak vemeš. Wijnaldum chtiel proste väčší plat a nedostal ho. No. Protože ta politika byla nastavená inak. Tak odešel. Ale odešel zadarmo. No. Otázka, čo so Salahom, pretože Salah je trochu iný level ako Wijnaldum. No jasne, Salah je, ale i Wijnaldum, kámo, byl klíčový, ne, samozrejme, se Salahem to nemôžem srovnávať, ale Wijnaldum byl ako klíčovej hráč. Určite, to byl ako jednoznačný základ. A nedostal tú smlouvu proste, tak ho pustili.
No, ne, respektive tak... pustili ho, prostě odešel zadarmo, tam neměl jako kam pouštět, jo, ale... No, čo by možno mohlo znamenat, že aj ten Salah, keď nepodpíše kontrakt, že by ho mohli streliť za prachy? Je to dost možný, no. Kakos, tak to je jakože brutálna situácia. No, je to hrozně zamotaný a není to takový to, že máš tady jasný logický řešení, jako máš ve spustě situací, tak tady ho fakt nemáš, a... No a s ohľadom na tú zvyšnú finančnú politiku a s ohľadom na tú stratégiu, ktorá je nastavená v Liverpoole, hej, finančná, že proste peniaze sa až tak neinvestujú a za to na tú platovú politiku dal by si mu tých 400 tisíc? Lebo to je veľké rozhodnutie, to fakt to nie je iba jo. Jeden hráč, to je proste... Ja viem, to sú milióny. Ja viem, ale ja osobne bych mu to dal, pretože za mňa sa tahle situácia tak ako tak stane. Neříkám, že 400, ale až bude končit smlouva Arnoldovi, Van Dijkovi, Robertsonovi, Fabíňovi, oni stejně budou chtít víc. Neříkám, ale že... Ale nebudou chtít dvojnásobky. Až no tak to ne, to, ale no. Kámo, Van Dijk už teďka má 2 kila. A o kolik si může říct víc? Stejně by si řekl o nějakých 200 pade nebo něco takového, víš jak. A možná i o 3 kila, jako v momentě, kdy záleží, jak na tom bude, že jo? Protože teďka je pozranění, ale otázka, jak na tom bude. Nebo jako zatím je na tom skvěle, ale myslím dlouhodobě, jestli bude zase prostě dlouhodobě nejlepší stoper ligy, tak Salah stejně by si řekl o 3 kila, podle mě. Hmm. Víš, takže já si myslím, že to zvýšení těch platů je neodkladný, pokud jsou tady hráči z Chelsea, z United a ze City, který jsou na svých postech... Ne až tak dobrý. No, jako dejme tomu při nejlepším stejný, spíš horší, a dostávají mnohem víc. Mm-hmm. Je prostě to, co dostávají v Liverpoolu nejlepší hráči, když to přeženu, tak dostávají náhradníci v United. Mm-hmm. Je, víš, že takových 180, co má třeba, ne, kolik má vůbec třeba Trent? Bude mít okolo 150, 160, ne? Nevím, on ještě nepodpísal nový kontrakt, ne? Nebo dokonce, no. Takže no to je jedno prostě, ale ve zkratce, to je trošku jako přehnaný, že to mají náhradníci v United, ale dejme tomu hráči na pomezí základní sestavy a lavičky. Takový hráči, že někdy hrajou v základu, někdy střídají, tak mají stejný plat jako ty nejvíc klíčoví hráči v Liverpoolu. Trend má 9 milionů. No, to je... 180. No. No a kolik mají schválně, mrkni na to, na United, to by mě zajímalo. Dobré, najvyšší plat podle stránky spotrek.com, to je vlastně 2021 2002 payroll, nevím, či tam jsou nějaké nové kontrakty zohledněné, každopádně nejlepší platěným hráčem je Van Dijk, který má 11 400, čiže 220 000 má týždenně, OK. Jo. A pojďme do United... Najlepšie platený hráč Cristiano Ronaldo 510 tisíc týždenne. No a kolik je to ročne? Nejakých 26 miliónov. Jo, no ale tak to je Ronaldo a niekto ďalší, že Ronaldo je ako... To je trošku David De Gea 19,5 milióna. No a Bruno? Sancho 18. No dobrý, tak Sancho, to je dobrý příklad. Vieme tomu, kámo, Sancho má 18 proste. To je 350 tisíc. No a teď si vem... že Sancho versus Salah to je úplně jiný svět, jo. A proč by Salah měl podepisovat smlouvu vlastně poloviční, než má 20-letý kluk v Manchesteru? Mm. Já vím, že Sancho to dokázal v Dortmundu a tak dále, ale nikdy nebyl na levelu zatím, může být a možná i bude do budoucna, na levelu Salaha, ale zatím určitě není a zatím to určitě nedosáhl, ale už teď v 21 má takovýhle prachy. A víš, a úplně to chápu, tu pozici, a stejně tak kámo Arnold. Víš, že Trent nebo Van Dijk, nebo Fabinho, a nebo i Robertson, že víš, že oni budou chtít ty velký platy. Tak jako tak, je budou prostě chtít. Mm-hmm. Ale podotýkám, že Bruno má aktuálně 9 milionů 300 tisíc, nějakých 180 tisíc týždenně, ale tam už se intenzivně rieši nový kontrakt, který by mal být na úrovni právě toho Sancha, určitě aspoň nějakých 20 milionů, to bude nějakých 350 tisíc, to bude pro Bruna Fernandeša určitě. Cavani má 13 milionů, Pogba má 15,
Fakt, Anthony Martial 250 000 týždenně, prostě Martial zarába více jako Salah. To je úplný skandál, no. Borec dal za rok jeden gól v Premier League. Rashford, který podpísal možno jeden kontrakt, alebo dva kontrakty, keďže on začal debutovať ako veľmi mladý, má teraz aktuálne 23 rokov, ešte stále raší, za chvíľu 24 a má už teraz 10 miliónový kontrakt. A 100% bude mít mnohem väčší, hned ako podepíše, ak podáme prvé na dvojí násobek. A ako náhle podpíše nový kontrakt, tak sa stane možno aj jedným z najlepšie platených hráčov. No a zaslúžil by si to. Takže, a to je Marcus Rashford, ktorý aktuálne nie je najlepším hráčom na svete ako Mo Salah. Takže ono, fakt netreba sa čudovať tomu Salahovi. Viem, že možno nejaký fanúšik si povie, že chce hodne veľa a podobne, ale fakt keď sa na to pozriete z pohľadu ostatných hráčov Premier League, tak zistíte, že on si pýta adekvátnu čiastku. Naprosto adekvátnu. Ešte tak schválne pôjdem do Chelsea a ukončíme to. Alebo do City, to by mohlo byť zaujímavejšie. City. City, Kevin De Bruyne, 20 miliónov najväčší plat. Grealish, nová posila, 15 600 000 týždenne. Kámo, no jasný, a to je Grealish, víš co? A to je Grealish. Stones má 13 miliónový plat. Kolik má Sterling? 15 600 000. Rovnako ako Grealish, údajne. To sú totálne, akože poradne so Sterlingom, to sú totálne šialené platy. Fakt. Jinak ešte jenom rýchlej návrat k tomu kontemu, ja som teďka si otevřel Instagram, tak Fabricio tam 10 minút teďka zpátky dával, že furt se řeší, jestli Solskjær končí nebo ne, že není ako nic hotovýho. Takže a na Conteho neprišiel oficiálne ako kontakt. Že ešte nekontaktoval akoby Conteho. Ale nejsou prostě 100% rozhodnutý ohledně toho Solskjæra, že část vedení ho chce ještě mu dát šanci, část vedení už ho chce se zbavit, ale bylo tam i potvrzení, že Conte by o tu práci jako měl zájem, no. Ne jako od něj, ale prostě ze zdrojů od Fabriciano, takže a prakticky se nemluví o někom jiném, je tam jenom Conte všude zmíněný. To bude Conte, prostě uvidíte, zajtra Solskjæra odvolají a Conte, here we go. No. A jenom finální verdikt na toho Salaha, co ty, dal bys mu 4 kila? Jo. Já říkám ano, jo. Já těž hovorím ano, lebo skrz to, jako si povedal, že to navyšovanie kontraktov asi zrejme aj tak príde, pretože to vidíme jednak u nových posíl, ktoré prichádzajú do Chelsea, do City a do United. A jednak to budeme vidieť aj o tých ďalších hráčov. Sice nemyslím si, že Trent, Robertson a podobní ďalší hráči budú chcieť tak radikálne navýšenie platu, že skôr sa budú pohybovať v tých spodných číslach, ale už aj takto budú proste dvojnásobky, aké dostávajú teraz, možno viac ako dvojnásobky. Takže nebude to 400 000, to nikto, ale proste každý pôjde s blatom brutálne nahor, čo by sa inokedy v Liverpoole nestalo. Takže príde to tak či tak, no, a neverím, že Liverpool, a ak Liverpool pristúpi na tú hru, že viac na vyššie platy nepôjde, tak bude veľmi náročné pre neho sa udržať konkurencieschopný. Tak to bude po odchodu Kloppa nereálny, úplne nereálny. Bude to štýlom, privedieme hráča, vypracujeme ho, možno zahrať nejaké dobré sezóny, dáme mu dobrý kontrakt, ale tak či tak potom príde a objaví sa nový Salah v tom štýle, že bude chceť väčšie prachy. No jasne, a tohle je styl, kterým se vydal Arsenal před, dejme tomu, 10 lety, 12. A víme, jak to dopadlo. Asi tak. To je udržitelný pár let, ale ono prostě postupně jdeš níž a níž a teďka už jim nepomáhá ani to, že vyhazují jako velký prachy za ty hráče. Přesně tak. A se ve finále vrátili k tomu, že za ty hráče ty prachy jako ve finále potom dávají, no. Musíš, jinak to nejde. Prostě musíš jít s dobou. Pokud chceš být úspěšný, no. Zamělý hráč Bayernu za mreže, španělský soud stále nerozhodl o odvolání francouzského futbalistu Lukasa Hernandeza. Ak verdikt nepadne do budúceho útorka, obranca Bayernu Mnichov si bude musieť od čtvrtka začať odpikávať 6-mesačný trest odňatia slobody. Bývalého hráča Atletov zadržala polícia v roku 2017 po hádke s manželkou. Obaja následne dostali súdny zákaz priblíženia, no nerešpektovali ho. Hernandeza za porušenie odsúdili v roku 2019.
celá tahle situace je tak absurdní, že to ani není možný. Oni dostali zákaz od soudu, že se nemůžou vidět a spolu odjeli na dovolenou oba dva, protože chtěli. Mm-hmm. Nevím, neznám tu situaci, co se tam oni všechno stalo. Oni, myslím, že se oni pobili, dali na seba trestné oznámení a potom ho chceli stáhnout, alebo něco také tam bylo prostě. Jo, a chtěli ho prostě stáhnout a už se to asi stáhnout nedalo, nebo já nevím. Nevím, je to zvláštní, hodně zvláštní a jestli ho tohle bude stát to, že má jít za mříže, tak to je šílený. A dobrá věc je ta, že Bayern o tom vraj údajně vůbec nevěděl. Že prostě kupuješ hráča a ty nevíš, že prostě Borez reálně může jít do basy. Tak to je velmi zajímavé. Ale tak to by tě asi ani nenapadlo. Řešit jako asi. Nenapadlo, ale na druhou stranu to je chyba lidí, který, protože toho hráče si musíš proklepnout naprosto vším všudy a v momentě, kdy ho dlouhodobě skautuješ, tak tohle by podle mě měl bys to vědět. Neříkám, že tohle není chyba trenéra, ale tohle je chyba lidí, který se kompletně jakoby starají o ten přestup a ty bys ho měl úplně proklepnout. Nějakých právníků, alebo já nevím, koho to. No jasně, to prostě a zvlášť přestup za 80 milionů. Vlastně nejdražší přestup v historii klubu. Musíš ho proklepnout po všech stránkách. Jako já vím, že ta situace je tak málo pravděpodobná, že to není ani možný, ale není to, víš, že není to nějaký udání z roku 2013. On se to stalo relativně nedávno před tím přestupem. Víš, jak to myslím? On přestupil, myslím, 2019 alebo 2018? No a tohle je z roku 2017. Víš, takže to je rok, dva zpátky. Prostě víš, že to není nějaká, že 10 let zpátky něco udělal, tak to bych třeba pochopil, ale tohle je relativně čerstvý a myslím si, že to jako minimálně o tom měli vědět. Neříkám, že ho kvůli tomu neměli kupovat, že si mohli říct, že to je nesmysl, ale minimálně o tom měli vědět. No. Mm, určitě. Mě to těž napadlo, jakože hrát za 800 milionů a sedí tím. Ale na druhou stranu si myslím, že je to tak absurdní, že se to nemůže stát, zvlášť když oni dva jsou spolu v pohodě, tak to vůbec nedává smysl, že jo? Že víš, že tam ceně přijde nějaký soud a když budou mít dobrýho právníka, tak prostě půjde ona svědčit, řekne, že chtěla jet a všechno tohle, že ve finále jsou stejně jako spolu, že se mají rádi a podle mě nesmysl, aby ho... Jakože to by se museli s tou manželkou pohádat a ona by musela svědčit proti němu. To je jediná jako podle mě cesta, jak jako něco takového udělat, ale to je jako podle mě úplně šílený. Je to šílené, totálně. Je to zvláštní. No kámo, ale teďka ne, jako je to mimo fotbal, ale váže se to k tomuhle. Já sleduju tyhle na Instagramu jakou stránku, ne? Jmenuje se to Debilní zprávy nebo něco takového. Kámo, to je geniální úplně, já jsem to nějak na random na to narazil, úplně se na tom mastím, ale proč to říkám? Tak... Teďka nedávno, myslím, že snad dneska, včera nebo prostě průběhu pár dní, tam byla zpráva, že, a byla to ze Slovenska zpráva, takže jakoby od tebe aktuální. Normálně ženská chodila po nějakým středisku, který máš jako ty odreagování, ty wellness a tyhle věci, ne? Mm-hmm. No a prej tam chodila úplně nahatá, jo. Mm-hmm. A někdo na ní podal, jakože na ní zavolali policajty, že je obtěžuje, že je sexuálně obtěžuje to, že ona tam chodí nahatá. A reálně jí hrozí 3 roky. Jako bez prdele. Jako real shit, že to je nová ofiko zpráva. A to je za mě úplně... Jako na druhou stranu to dává smysl, protože kdyby tam šel týpek, jo, nahatej, tak prostě si taky řekneš, tyjo, prostě on reálně někoho může obtěžovat. A jak jsme v té době, kdy nic se nesmí diskriminovat a všichni každýho se takhle dotkneš a už na tebe dává trestní oznámení, tak vlastně asi to jako musí nějak brát v potaz, protože pak by tam chodil nahatej týpek a on by řekl, hele, když jste nedali ženský, proč dáváte chlapům, tady někoho diskriminujete. Jak je ta doba úplně vyjebaná prostě, tak ono to tak jako debilně funguje. A já jako pochybuju o tom, že když chodí mladá holka prostě, ty vole, nahatá někde, ty vole, že asi žádný chlapa to úplně neurazí, jo, jakoby. Nevím, vyjádřete se klidně v komentářích, jestli by to někoho z vás urazilo. Mě by to neurazilo asi. A určitě bych na ní nevolal policajty, že mě to obtěžuje sexuálně. Takže chodí na chodbě, nahatá úplně někde v daleko, ale... Ale zase můžeš tam mít nějaké děti, alebo něco, je to nevhodné asi. Jako jasně, asi, jako jo, je to jako nevhodný, no. Otázka, hele, kde to bylo, už jenom to, že víš, kdyby to bylo třeba ve městě, tak ještě řeknu OK, ale jestli to bylo nějaký jako...
víš, že wellness nebo něco takového, kde vlastně třeba stejně v sauně seš nahatej, že jo. Tak jako... Hele, jakože nesoudím, jestli by měli lidi chodit nahatý nebo ne, ale spíš mi jde o to, že kámo na 3 roky zavří, že je fakt šílený, tyhle, za tohle. Ona určitě jako nebyla třeba střízlivá podle mě, víš, že byla třeba ožralá, tyjo, víš, že prošla se, že nebo řekla si, že to bude hrozná prdel, půjde nahatá a oni tě zbalí a další den ráno se probudí za mřížem, ale to musí, to je jako je geniální, no, ty vole. Mimochodom, ešte ja ho teraz vrátim od nahatých ženských ku kontému. Ty si čítal tú správu, od Fabricia Romana, ale nepovedal si dôležitú vec, aspoň som ju prepočul teda, keď si vravel, no. Že nie je žiadnych pochyb o tom, že Antonio Conte by nechcel robotu v United. Jo, myslím, že som to říkal, ale nesom si istý. Ale... Čiže neviem, no. Nesom si ani istý, čiže Conte proste podľa Fabricia Romana proste tú robotu brutálne chce. Jo. Že proste žiadne pochybnosti. Príde ponuka od United, Conte je pripravený to podpísať. Teraz akurát yes. Pozerám storky a mi vyskočila no, tá správa, ktorú si čítal. Akurát neviem, či si to tam povedal, že Conte tú robotu chce neviem, proste. No. Jo. A ako četl som to a neviem, jestli som to tam stihol dodať, nebo už sme skočili na nahatý ženský net. Jo, asi nahaté ženské. Poď nahatého Wijnalduma. Tak to nejdu, odmítám. Prečo? Na týho Wijnalduma nechci. Sympaťák. Jako sympaťák je to 100%, ale více mi líbí v dresu. Ok. Ideálně sto, v dresu Paříže. 100 lidí, 100 chutí. No ale každopádně víš, co říká Wijnaldum? No. Že v dresu Paříže není úplně spokojený. No tak treba sa vyzliecť. Otázka, jakou to má spojit se slovenským a s wellnesskem. No, Wijnaldum chce na slovenský wellness, je to jasný. Ve. Není spokojený v dresu Paříže. Aha. A je to venku. Ve. No, ty vole, takže... No čítaj, co tam povedal. No, nemůžu říct, že jsem úplně spokojený. Moje pozice není taková, jakou jsem si představoval. Ale takový je fotbal a musím to přijmout. Jsem bojovník, musím zůstat pozitivní a tvrdě pracovat, abych nastupoval pravidelně. Řekl Wijnaldum, jenž hrál od první minuty v 5 z 9 ligových utkáních. No, prostě půlce zápasu hrál v základu. No, jako za mě trošku překvapení, že se chce vyzlíct. Ne, za mě trošku překvapení, já jsem čekal, že bude nastupovat mnohem častějc. Ale ani ty výkony tam nejsou úplně tak ideální, na druhou stranu ta konkurence tam taky není úplně největší, ale ono nějakým zázrakem prostě chytl životní forma Herrera s Ganou a dávají tam víc golů jak Messi s Neymarem. Že ono je taky složitý je pak posadit. Já jsem sledoval PSG, že dokonce i včera proti Marseille, opět trápenka výkon, k tomu se nechcem vyjadrovat, protože zase dostaneme hate, ale hrál... Proč vlastně dostaneš hate? No lebo dlhodobo kritizujem výkony, lebo PSG fakt teda sledujem skoro každý týždeň. Aha. A ešte som nevidel zápas, keď by sa na to dalo pozerať. Proti okay. Marseille to bolo rovnaké. A vlastne nastúpil Danilo s Verratim a na desiatke bol Angel. Okay. Že vlastne pre Wijnalduma ani tam nejako miesto poriadne nebolo. Ako to, to vlastne... bolo místo Danila docela easy, ale... Tak typologicky trošku iný hráč asi no. Asi jo, ale nebo a tak no jako ani chce ne, tam asi Verratti je šestka, víš co. Ale chce tam asi nějakou defenzivní pojistku před tými čtyři, jinak čo ma brutálně jako rozosmialo, byl moment, kdy dostal Hakimi červenou kartu. No. A tým pádom vlastně on tam vystřelil pravého beka, išel hrať Kerer místo Di Mariu, že nestihal no. Neymara, Mbappého a Messiho a brutálně ma bavilo to, že vlastně bránil Kerer, Marquinhos, Kimpembe. A naľavo bol, myslím, že Mendes, ak sa nemýlim. Jo, je bel, no. V strege zálohy teda bránil ešte Verratti s Danilom. A to no. Bolo vlastne všetko. A tá trojica tých kreténov stála proste vpredu. Sa stejne nevraceli. Stejne sa, možno Neymar sa vracal včera najviac po tej redke, ale reálne bránil PSG často so 6 chlapmi. To sú to bolo totálne šialené. A proste na ľavej strane Payet úplne vždycky voľný. Marse to nejako nevyužívalo, ale proste Messi ho mal totálne v prdeli. Všetci ho mali v prdeli, fakt to bolo proste... Ja som nechápal, že prečo preboha stiahol Di Mariu, ale nestiahol Neymara, ktorý hral opäť tragicky, neukázal absolútne nič, borec je úplne z formy a on reálne išiel brániť výsledok 0-0 so 6 borcami.
pretože Messi totálne na saláme, Mbappé menej na saláme a Neymar sa ako tak snažil, ale bolo to veľmi komické, že proste reálne braní so šiestimi borcami výsledok. Úplne taký, že mimo, čo týka toho PSG, že vravím, že hral Danilo s Veratým a vlastne Segel, Herrera, Gana a je tam ešte ten Wijnaldum, hej. Gana tam je teda post Di Mariu, tak je tam veľa hráčov na dva posty, no. Jako ale, co musím ja říct, tak ja som videl Veratýho proti City, kámo, a to je svietová vec, jako. Súhlasím, hral famózne. Jako veľká svietová vec. Ale včera sa opäť zranil. No, tak sme zpátky. Aspoň myslím, že sa zranil, že odchádzal kvôli zraneniu, ale držal tam za kotník a potom, myslím, že striedal. Môžem to overiť, ale... Jako střídal, ja videl, že střídal, ale neviem proč. Zranil sa, potom áno. Aha, no tak uvidíme, ale každopádne jako výkonnostne jako úplne jak hrál, úplne jak... No ja som ho videl teda jenom proti City, ale ten výkon byl tak famózní, že jsem vůbec nechápal, jakože to byl Veratý ve svojí nejlepší formě. Ale on hrál famózně na Eure. Tam hrál hodně dobře, ale tam... Hrál desítku. Podle mě, no desítku nehrál, protože hrál Barella, ale... Ne, kámo, ale Veratý hrál desítku za Taliansko. Kámo. Nehrál kámo desítku. Kámo, byl... jasné, že hrál Veratý desítku. Ale piču, Barella byl výš než Veratý. Nebol kámo. Tak ne. Nebol kámo, vážne. Ale byl Jorginho byl úplně nejvíc zatáhnutý, Veratý byl nejblíž k němu a Barella hrál nejvíc. Jakoby Veratý a Barella hráli teoreticky na stejné pozici, ale Barella prostě se pohyboval výš než Veratý. No, pojď tomu Veratýmu, nesouhlasím. No, jenom, že hrál jako skvěle a na tom Euro to bylo trošku zastínění tím Jorginhem, protože vlastně jeho pozice je ta šestka, že jo? A tam ho zastínil ten Jorginho. Mm-hmm. Ale takhle jakoby na téhle pozici, za mě právě ta pozice v té dvoučlenné záloze 4-2-3-1 je pro Veratého nejvíc dokonalá. Má vedle sebe někoho ještě jednoho, a který bojuje víc. Běhá, bojuje a tak dále a on má na starosti míč a jako on je výborný, jenom prostě zranění, no, to je jako, to je, tam je problém, no. No a co včera vůbec ten Mbappé s Messi, když si říkal, že Neymar byl tragický, tak co Mbappé a Messi, jako herně, myslím, nemyslím bránění, to mi je jasný, že se jako nevracel. Nič extra, já ale musím povedat, že jsem to pozeral o 20. minuty, že jsem úvodně viděl, tam byly nějaké neuznané góly, PSG a podobně. Povedal by som, že prvý polčas to bolo ešte také, že PSG tlačilo, že Marseille do ničoho nepúšťali, ale v druhom polčase Marseille začalo hrať a potom prišla tá redka toho Hakimiho a PSG už prakticky si nič nevytvorilo. Tých prvých 20 minút neviem hodnotiť fakt. Že v prvom polčase zrejme bolo PSG lepšie, ale potom tragédia. Zápas proti Lipsku PSG vyhralo, myslím to bolo 3-2 alebo nejak tak, ak sa nemýlim, ale... Opäť nehnevajte sa na mňa, ale aby som ja nejako padol z toho výkonu, určite nie. A čo ma najviac zaráža, popravde je to, že PSG za mňa doslova trpí na kreativitu. Čo je pri súpiske Di Maria, Neymar, Messi, Mbappé akože totálny prúser podľa mňa. A až ako nepochopiteľný, nebo hodne zvláštny. No. Ja si nevidím ich ani vytvárať šance. Ja neviem, či to je fakt môjim okom, že som tak nastavený, že som čakal, že proste to bude 15 šancí za zápas, ale fakt mi príde, že je to proste statické, proste nekreatívne. Nie, ja pozerám fakt PSG pravidelne, ja tam nevidím futbal, ktorý by ma bavil. Fakt. Čo proste, je šok. Čo je šok, čo je neuveriteľná trápenka. Ako doslova zápas s Lyonom, čo sa hral teraz Marseille, s Lipskom. Ja fakt tomu nemôžem prísť na chuť. Ja vždy uprednostním PSG pred všetkými futbalmi, lebo si poviem tú súpisku, že aká je. Ale ja som ešte asi neodchádzal zo zápasu PSG akože pobavený. Že som si povedal, wow, že toto stálo za to. Včera som to uprednostnil pred Interom, Juventusom, ale že by som to nejako akože, wow, že stálo to za to, to nemôžem povedať. Proste mne to príde neatraktívne, nezaujímavé, nebaví ma to a vravím výkony Neymara, opäť pozdravujeme tých, ktorí dávali zlatú loptu, ako to je totálny škandál. Ako za mňa Neymar, ťažký priemer, ťažký priemer. Takže celkovo mňa to, akože to PSG hodne nebaví. No a kámo, jenom ešte i k tomu Messimu, tak ja si myslím, že on
tím, že šel do Paříže a nešel do Premier League, ty vole, tak si podle mě zachránil kariéru. Mm-hmm. Jakože, jako, protože já vím, prostě teďka dal zase gola proti City a tak dále, takže to neznamená, že by neměl jako na Premier League, to je samozřejmě úplný nesmysl. Ale spíš ta míra kritiky, jakou by dostával v Premier League za ty jako odchozený věci, že ono už i na Ronaldo se docela kydá. Jako. No, dneska vyšel jinak brutální článek na The Athletic, jako kritizují vlastně Ronaldov pressing a jako způsobuje no. United problémy. No a právě to, jako na to já jakoby reaguju. Nebo já jsem ten článek jako nečet, ale poslouchám kluky z Tifo a ty o tom mluvili. Mm-hmm. A oni dokonce, a je hodně respektu, že oni jsou jakože fakt za mě kapacity ve fotbale. Ne jménem, ale názorama. Že fakt mm-hmm. jsou za mě hodně dobrý a z 95% toho, co řeknou, tak souhlasím. No z 90% souhlasím, ale že fakt za mě jsou jako, i když s tím nesouhlasím, tak říkám, hele, to, co říkáte, je jako akceptovat. Dává smysl. Mm. Jo, dává to smysl, i když není to můj styl přemýšlení. A no a kámo, oni třeba se zhodli na tom, že by radši hráli Cavaniho než Ronalda. Vlastně 3 ze 4 to řekli. Což já s tím vůbec nesouhlasím v žádném případě. Jako. Ale víš, že není to nějaký, že to řekne tady Carragher nebo tak, že lidi, kteří jakoby jsou ve Sky a tak a tam často pary hovna ve Sky. Ale tyhle kluci za mě jsou fakt jako... Za mě to je nejlepší podcast na světě o fotbale. Nenašel jsem zatím lepší. Fabrizio má něco jiného, ten prostě tam... Dává za kulisy věci. Přesně tak, ty si ho poslechneš kvůli faktům. Že zajímá tě, kdo, co se děje tady. Ale co se týče názoru na fotbal, tak já jsem poslouchal fakt hodně podcastů o fotbale, ale kluci z Tifo jsou za mě takticky suverénně nejdál. Jakože třeba nějaký podcast mi unikl, ale prakticky žádný jiný mě nebaví a je poslouchám už 2 roky v kuse. Mm. A že jako vynechal jsem, to spočítám na prstech jedné ruky, kolik podcastů jsem vynechal od nich. Mm. A vydávají vlastně jednou týdně, myslím, nebo někdy i dvakrát, ale jednou týdně většinou. No. A jediný, kdy to vynechávám, jako během sezóny to fakt spočítám na prstech jedné ruky a ohledně toho Eura jsem to moc neposlouchal, protože to mě to tak jako nebralo, ale ty no, klubové věci poslouchám fakt vždycky. Jako. A mají tam fakt hodně zajímavý názory. A to si vím, že Ronaldo vlastně dává góly, jako dost klíčový góly prakticky, jako vždycky, když United je v prdeli, tak on je zachrání. A teďka s Liverpoolem zase dal góla, akorát mu nebyl teda uznaný. Ale víš, když potřebují prostě United, tak on dává góly. Neřekl bych, jako takhle, nemůžeme říct, že Ronaldo tam lítá a brání za ostatní, to určitě ne. Ale zároveň bych neřekl, že to má úplně na salámu. A kámo, já si nedovedu představit, jakou bídu by dostával Messi s tím, pokud by nedával každý zápas góla asistenci. Protože s tím způsobem, že on to má úplně v píči. On tam fakt vyloženě chodí jenom. Mm-hmm. A zvlášť, že nehraje v útoku a hraje jakoby zprava, tak o to víc jakoby tam potřebuješ napadat a hlavně nějakým způsobem se vracet a tak. No a kámo, já si myslím, jako zpětně teďka, když vidím, jak je na tom, jak kritizují Ronalda, přestože dává góly. No, podotýkám, že Ronaldo má, myslím, že 6 zápasů, 4 góly v Premier League, ak no. sa nemýlim. Což je jako v týmu, který nefunguje, podotýkám. A prostě je to velmi dobré číslo, ale on reálně dostává bídu. A hlavně jsou to klíčový góly, vem si v Lize mistrů má 3 zápasy, 3 góly, že jo? Jo, ale reálně už na něho vidí, že prostě, že už se objevuje na něho nějaká kritika, alebo něco. Jo. A to má na Messiho je ticho. No ale to je, protože hraje kámo v té Francii. Jako já když to přešenu, tak to v úvozovkách nikoho moc nezajímá. Máš pár memeček, ale on už, hele, on kdyby doteďka nedal žádnýho góla, tak ty memečka se jako stupňujou. Ale teďka víš co, on už dal góla proti City, pak dal tady, myslím, že 2 v Lize mistrů, nevím s kým, taky někomu ve skupině dal, že má vlastně ve skupině 3 góly, tam je to v klidu. A ve Francii ale nemá ani góla, ani asistenci furt, což za, já nevím, za 6 zápasů nebo za něco. Kámo, tohle, kdyby se mu stalo v Premier League, tak to by bylo jakože, to už po 2 zápasech by bylo totální halo. Mm. Ne, jako po 6, to jako on by tam dostával hroznou bídu. A nejenom za ty góly asistence, ale hlavně za, jako víš, kdyby si přičetl k tomu
právě to napadání a tak dále. Protože když si vymeš, tak Premier League sleduje hrozně moc lidí, kteří to rozebírají a tak dále. A Athletic, který je za mě jako suverénně nejlepší, nevím, jak to říct, zpravodaj, deník nebo prostě novinařina na světě, co se týče fotbalu, za mě to nemá absolutně konkurenci vůbec s ničím. Tak tam třeba Ronaldo dostává bídu a na Messiho to ani neudělají. A nebo jestli tak to bude, tak to bude nějakou dobu trvat. Ale kdyby byl v Premier League, kámo, tak už takovýhle článek vyjde mnohem dřív než o Ronaldovi. Protože no, Ronaldo několikrát říká, že dojede soupeře. Jako ne, není to žádný jezdec. V porovnání s Cavanim je to totální chodec. To si můžeme říct prostě. Ale v porovnání prostě s... Někým normálním čas... útočníkom je to prostě normálné. Jo, přesně tak, je to jako normální. No. Neřekl bych, že leva presuje o moc víc. Takhle. Jo, prostě je to taký prostě norm, akože nebehá tam ako šialený, má už svoj vek, musí šetriť energiu, ale zase nie je to proste, že má úplne na saláme ako Messi. Ale nie je to ani jazdec ako Cavani, nejaký proste stred za mňa. Jo, práve ja si myslím, že Ronaldovi hrozne ubližuje to, že tam je ten Cavani, ktorý když nastoupí, tak je fakt obrovský rozdíl. Kámo, ale nikto nelítá ako Cavani, ani Rashford nelítá ako Cavani. Povedzme takto, Ibra bol totálny král v Premier League pred zranením. Mhm. A tiež tam nelietal. A koľko dával gólov? Ten nedial ako vôbec nic. A ten oproti Ibrovi proste, oproti Ronaldovi akože vôbec nepresoval. Jo. Jo. Ale oni tam sú proste iní standardy, no. Proste Ibra versus Ronaldo. Víš, u Ronalda proste hledáš... Proste Messi a Ronaldo mají iní standardy než všichni ostatní. To nemôžeš... Ibra proste v tý lize není. A nikdy nebyl ani. A takže oni sú kritizovaní akoby víc. A ja si, kámo, myslím, že kdyby byl Messi v tý Anglii, tak to by byl jako pro něj hrozný mediální nával, ale že šílený úplně. Mm. Nemyslím tím, že by nedával goly, on by byl úspěšný, on by dával goly a tak dále, ale stejně by podle mě byl brutálně bitej jakoby v těch médiích kvůli tomu pressingu, protože kámo, kdyby předvedl to, co předvedl, já si nikdy nezapomenu na zápas Barcelona-Sevilla. Když jsme nekoukali na zápas a koukali jsme jenom na Messiho, jak tam chodí a dělali jsme si z toho prdel. To je za mě nejvíc legendární stream, ty vole. Já si ho musím pustit, ty vole. Protože to bylo fakt jako brutální úplně. A kdyby tohle předvedl v nějakém velkém zápase v Premier League, kámo, to víš, ten zápas Barca-Sevilla, když to přeženu, tak na to jakoby, jako koukají na to samozřejmě lidi, nechci říct, že nekoukají, ale ten... Počet lidí, který kouká potom na Premier League, to je úplně nesrovnatelný, to je třeba pětkrát tolik, že jo? A hlavně lidí, kteří to úplně jako hrtí a jsou blázni a máš tam hlavně, víš, že na tu Barcu koukají fanoušci Barci, si z něho dělat prdel nebudou. A na zápas United, na zápas City koukají fanoušci Chelsea, koukají fanoušci Liverpoolu, Tottenhamu, Arsenalu a když všechny tyhle sečteš, tak jich je hrozně moc a všichni si z toho dělají prdel. Víš, když třeba někdo zahraje špatně nebo tak. No jasné. No a v ten moment se strhne hrozně moc lidí, kteří si z toho dělají srandu, že na Barcu určitě kouká taky hodně lidí, ale většinou jsou to buď fanoušci Barci, nebo fanoušci, kteří nejsou nějak zainteresovaní, a pak fanoušci Reálu, ale Reál je jakoby jeden z nich. Ale tam máš prostě, když kouká až na Premier League, tak máš pět klubů se silnou základnou, který si z tvýho hráče můžou dělat prdel. Viz Fred prostě, z něho si všichni dělají prdel. Nebo Solskjær, tam ty vole na stadionech zpívají, aby zůstal. Prostě, to je jako Premier League v tomhle úplně jiný svět, ty vole. Že tam jako ten samozřejmě Barca Real, jako tam je ten ve finále ten tlak jako ještě větší a úplně největší, ale spoustu věcí ti odpustí a v Anglii ti neodpustí, když chodíš, kámo, to ti prostě neodpustí. Hmm, asi tak. Len dodám taky úplně random point. Barca mohla mať v zápase proti Kijevu plný štadión a mala tam 45 000 ľudí, 50% kapacita. Vieš si predstaviť, keby sa toto stalo na Etihade? No jasne, to by byli všude memečka, že si ty nikto nefandí a tak dále. No a to je Barcelona. A mali polovičnú kapacitu. A jedno, či je to Kyjov alebo niečo, to je šuma. Mne to je úplne jedno, ako nevěřím tomu, že v minulý sezóne byl v nejakým zápase poloviční kapacita na City. Samozrejme, zase je rozdíl, že proste... Tak bol COVID, tak bolo prázdny štadión, áno. To je pravda. Ale dobře, tak v jakýmkoliv zápase... Pred COVIDom? Jo, pred COVIDem, no. A nebo i po COVIDu. Jo. Takže to je taký ďalší point, o ktorom sa vôbec nerozpráva a pritom fakt bol poloprázdny Camp Nou. Což je ako bláznivý, ako ja bych očekával, že fanoušci ako z
mimo Španělsko nebo mimo Katalánsko budou třeba méně sledovat, méně to bude zajímat, ale čekal jsem, že stadion furt bude plný, víš, že jsou to ty místní. No, 45 tisíc, vážně. Což je jako skandál. Z nějakých 90, alebo kolko má Barca? 98. No. To není ani 50%. Není sranda, no. Fakt představ si toto, že by se stalo na... Není sranda, pozor. To není sranda, pozor. Na Etihadě. No jasně, to by úplně vybouchl internet, kámo. My bychom si z toho dělali prdel půl roku ještě. No právě. Speciálně my dva. Že už všetci šli fandit prostě Newcastle, hej, ale... Ne. Ne, asi ty. Ale akože to sú šialené veci, fakt. Svet Premier League a svet La Ligy, to je úplne niečo iné. Fakt, úplne niečo iné. Vravím, o El Clásico sa ani nepíše, ani sa nerozoberá. Mm-hmm. Vôbec, ani nevieš, čo sa v ňom stalo, keď si to nevidel. Ja jediný, co vím, že dal Alaba dobrýho góla. Inak vlastne no, neviem. No práve. A to vypínam z tvýho storíčka, ako upřímne. No, tam sa vôbec nič nerozoberá. Nič sa o tom zápase ani nevie. Proste je to také úplne zabudnuté. A každý vie, že do pizdy Maguire zavinil 4 góly z 5 kokos. No. Je to tak, no? Takže tak, no. Toľko téma Wijnaldum a nie je spokojný, že hráva v PSG. Respektíve, že nehráva v PSG. Přesne tak. veľmi sme rádi, že sme rozebrali Wijnalduma. U Wijnaldumu to začalo skvěle. Začalo to tím, že si nechce oblíknout dres. Mhm. A chce chodit na hatej. Jo. A skončilo to tím, že lidi nechodí na Barcelonu. Prepojenia. Výborná práce s udržením tématu. Chválím nás oba. A Messi je chodec. Ne, asi. Jo, jdeš ty, Haalanda, poslední věc. Haalanda na trávniku tak skoro neuvidíme. Norský kanonier si poranil bedrový kĺb a čaká ho niekoľko týždňová prestávka. 21-ročný Haaland nemá so stehnom ťažkosti prvýkrát. Nedávno kvôli nemu prišiel o 3 zápasy a do zostavy sa vrátil len minulý týždeň. Teraz ho čaká ďalšia vynútená prestávka. Je to zlá správa pre neho i pre nás, že je druhýkrát v krátkom čase zase mimo hry, povedal Marco Rose. Dĺžku absencie s 9 gólmi najlepšieho strelca nemeckej ligy nechcel špecifikovať. Nie som lekár, vyhlásil. Ale v prebiehajúcej sezóne odohral z Dortmund 10 zápasov a dal 13 gólov. V Borussii pôsobí bývalý hráč Molde a Salzburgu od vlaňajšieho januára a v 69 zápasoch za nemecký celok strelil 70 gólov. Pripomňala ti niečo táhle vieta? Ktorá? Nie som lekár. Nie. Ne, jo. Nie som lekár? Tak přemýšlej. Nič, kámo. Nic. Napovím ti, že se to týká trenéra United, bývalýho. Van Gaal něco? No kámo, když Van Gaal říkal na každý tiskovce, ale vždycky se někdo ptali na zraněnýho, vždycky, že není doktor, že jo? A z toho byly hrozný meméčka. To vůbec nevím. To si nepamatuješ, jo? Já si iba pamätám, jako rozprával slovíčko proces stále. No to jo, kámo, ale z lékař... Kámo, počkej, já to najdu na Google, vole. Nie, on nerozprával proces, on rozprával niečo iné. Bolo jeho obľúbené slovíčko. Ale toto, že by vôbec nie. Že by rozprával I am not a doctor, alebo niečo také. Kámo, podľa mňa furt, ako legendárny bol Mike Smalling, ale... Kreten, tak Mike Smalling. Jenom to připomínám, že to bylo ve formě, kdy Smalling hrál pravděpodobně jako Maldini s Beckenbauerem dohromady. To bylo fakt v té době. Já to můžem potvrdit, lebo já jsem byl v tom čase na zápase United Wolfsburg a spolu s celým Old Traffordem jsem zpíval, že prostě there is only one Mike Smalling. Kámo, nemůžu to najít, ale on furt říkal, že I am not doctor, že vždycky se ho zeptal na zranění a vždycky jsme všichni čekali, nebo já už jsem pak ty informace jako nečekal, on vždycky řekl, že není doktor, že jo, si to všichni z toho dělali prdel. A už je takhle dlouho, no, tak jako Van Gaal už... Už vím, Slavíčko to rozprával, on vždycky rozprával o rovnováhe, nie?
že musí to byť vyvážené, balanc alebo niečo také, kámo. Teba, tak to si jasne pamatujú ja, no. Jo, určite áno. No každopádne Haaland je zranený. No, a na dlouho. Na dlouho, nevieme dokedy. Veľká strata pre Dortmund. Keď sa pozrieme na tabulku Ligy majstrov, tak nevyzerá to s nimi, pokiaľ viem, veľmi dobre. Ajax ich totálne prejel. 4-0, no, to bolo šialené. 4, to bolo totálne šialené. A zvyšné miesta, ako tam majú, no? Sú druhý, no, majú 3 body na Sporting, ale zas bez Haalanda to môže byť náročné, no, povedzme si úprimne. Kto vie, koľko bude out, no. Ja som každopádne aj tak tým Leva, takže aspoň Lewandowski trošku si odbehne v počte gólov a možno Haalanda preskočí aj Šik. Samozrejme, neprajem mu nič zlé ani tak, ale... Tak Šik má 8, kámo. Ja vím, ale... Haaland má 9, kámo. Tak čo? Kámo, ale na konci sezóny, kdyby měl Páťa víc gólů než Haaland, tak to by bol šílený, ty vole. Kokos, tak Šik nie je lepší ako Haaland, ale Coufal je lepší ako Trippier? Kámo, bez tím do prdele. Nechápu, jak ti lidi mohli na tohle skočit. Trippier, ty vole. Jak? Však mám prostě 200 hlasov viacej, kámo. Skandál. Skandál. Vůbec. Tam to vůbec není o tom. O opravdový pravdě. Ty jsi jim prostě namluvil úplný keci. Oba dva jsme se zhodli. Ale je to prostě celý tým, kámo, tam se hodnotí. No, já s tím nesouhlasím. Nejba co ufal. No, máme tam ještě něco? Nemáme už, ne? Asi nie. Ale ja som tým trošku vydrbal popravde, lebo ja som tam k tým zastavám písal vždycky vek a ten rozhodol podľa mňa. Ja som si reálne na Transfermarkete dohľadával vek každého hráča a napísal som na vás 34 rokov, Coufal 29, Evans 34. Že keď sa na to reálne pozrieš, tak ty tam máš proste partiu detkov a ja tam mám partiu mladých klukov. To podľa mňa rozhodlo. Ježiši, ty si takej výchcený bumerant, ty vole. Ale možný byť tak asi... Ale kámo, tak to si úplne podial, pretože takto v tom prípade nesouhlasím s tým bodem pro tebe, ale... Ale prečo? Protože... No ne, ľudia hlasovali. Nebylo to tam daný. Jak nebylo? Jak budem bez bodu? Ne, žádný věk tam, hele, měli tam být jenom sestavy. My jsme tam měli k těm hráčům psát ty ceny a ty jsi mi řekl, že ne, že jenom sestavy. No však jasná, tak věk je důležitý. Ne, no stejně tak jako cena toho hráče byla důležitá. Tak cenu jsme tam povedali, že máme všetci minutých 150. Ne, nesouhlasím. Porušení pravidel. Takže můžeš vyhrát, ale seš bez bodu. To už ti nepregi dalším hlasováním, kámo. Tam aj ľudia proste častokrát písali, že proste dávajú moju zostavu, lebo proste Vilko myslí viac koncepčne a ty tam máš zostavu na jeden rok, kámo. Ty vole, teď kurva, v tom podcastu sme sa oba zhodli, že potrebujem tú zostavu na 2 roky, vole, že nejdem dělat tým na 10 let dopředu. Tak ale asi fanúškovia to neocenili z tvojej strany. Proste mám suverénny náskok, kámo, skoro 200 bodov, proste, to nie je o čom. Nesouhlasím, vidíš špatne koncepci, je rozdíl stavieť top klub a je rozdíl stavět tu klub v přestavbě. Ne, jakože já jsem třeba 100% přesvědčený, že ten tým, který jsem tam dával, tak by byl úplně jinde. Jako. Určitě ne. Jakože úplně. Určitě ne. Určitě zvlášť tou zálohou, ty vole. No, máš tam jedného hráče, kam je tam Willock a šikovný kluk. No, Willock versus ty vole Neuhaus. To je úplně jiný svět, že jo. No ale zvyšok týmu, kámo. Kámo, a tam, vole, tam je Zaha, Cavani, ty vole, Ježíši Kriste. To je úplně, vole, ty tam máš úplně to. No to je jedno. Pedra Gonçalvesa. No, tak ten je jako zrovna dobrý, no. Goat. No. No dobrý. No. Máme asi všechno. Jo, a zajtra United. No Bože. Uvidíme, já bych počkal na toho Conteho, kámo, jako. A jak to nepušoval, že to musíme udělat zítra? Protože jako my uděláme podcast a když pak přijde Conte třeba ve čtvrtek, tak se všechno změní a můžeme to dělat znova. Tak to napíšeš do toho chatu? Asi jo, já bych počkal, protože tím zápasem s Liverpoolem se to všechno změnilo. No tak to jsem věděl, že ho odvolají, no to OK. Nebo takhle, jako můžeme to řešit tím, že už počítáme, že je odvolaný, no to je taky druhá varianta, ale co když ještě dostane šanci, no.
No právě, no. Jako varianta je počkat zítra do pěti prostě, nebo v kolik to máme nahrávat. Jestli ho nevyhodí během zítřejšího třeba odpoledne, víš, jestli třeba... No je to dost reálné. No právě, tak jako v momentě, kdy ho vyhodí, jak to samozřejmě můžeme nahrát, že jo. Ale já bych si asi počkal, až to bude ofiko, až budem vědět, no. Len s Markem se ťažšie dohaduje a no, s Martinom se zase dá dohodnout, tak můžeme to potom tak urobiť iba s Martinom, že keby jsme... Lebo to bude taká velká téma na rozobratí. Jo, ale tam bychom měli být všichni, podle mě. No, len keď se to nebude dať, tak dáme to potom iba dvaja, traja, keď tak. No, nevím. Hele, já se zeptám kluků v té skupině, co na to řeknou oni, ale já chci, aby jsme tam byli všichni. No, tak bylo by to lepší, ale víme, že je to náročné, že podcast United tam vždycky trvá trošku zorganizovat. No, se to nikomu nechce. To je pravda. No. Ale jo, s tím kontem by to bylo asi lepší, no, ale... Vravím, jo, obávám se o ten časový harmonogram. Že by to zase potom nebylo už neaktuálne, chápeš? Že aby to potom už bylo náhodou neaktuálne, no, keby jsme to točili. Je to tak, no, právě. No dobrý, hele, uvidíme. No, uvidíme, pro dnešek je to všechno. Díky všem, kdo poslouchali podcast jak o fotbale, tak o slovinském justičním systému. Justičném systému. A vidíme se zase příště, lidi. Tak čau. Ahoj. Tripěrín.